Dámy a pánové, dobré odpoledne. Vítejte na březnovém vodárenském čtvrtku. Byť máme dneska na programu jenom dvě přednášky, tak program bude velmi nabitý a určitě využijeme plně dvě hodiny, které máme pro vodárenský čtvrtek připravené. Stále se nám ještě hlásí noví účastníci. Využijeme teda toho začátku, než dám slovo našemu prvnímu hostovi, k pár organizačním poznámkám, ostatně jako vždycky. Poprosím všechny účastníky, aby si vypnuli mikrofon, poprosím také, aby si vypnuli kameru a abyste si pokud možno také zkontrolovali, že máte kameru opravdu vypnutou, nejen zaslepenou takovou tou clonkou, která se třeba na notebookách používá. Je to z toho důvodu, abychom co největší datový tok přenechali našemu přednášejícímu, případně našim přednášejícím, pokud budou mluvit třeba oba dva najednou. Mojí milou povinností je poděkovat našim generálním partnerům, to jsou společnosti DHI a Sweco. A ta druhá jmenovaná společnost Sweco je zároveň zaměstnavatelem našeho prvního hosta a já bych se pomalu začal teda k tomuto prvnímu hostovi blížit. My jsme udělali ještě drobnou organizační změnu, a to z důvodu toho, že první přednášející bude potřebovat skončit poněkud dříve, než je plánovaný konec webináře. Ale to vůbec nevadí, protože tematicky na sebe ty přednášky navazují v obou dvou pořadích, tak jak je použijeme, téměř jedno. Jenom chci všechny pozvat k tomu, aby vydrželi na webináři skutečně až do konce, aby si počkali i na tu druhou přednášku, protože máme slíbenou první tematickou prezentaci vytvořenou za pomoci umělé inteligence. Takže my se vlastně z toho povídání, které bude mít náš první přednášející, které bude možná více retrospektivní a bude trochu vzpomínáním za úspěšnou kariérou, tak se přeneseme do žhavé současnosti a doufáme teda, že i trochu do budoucnosti. Tak ale já už tady uvítám našeho prvního hosta, kterým je pan inženýr Richard Schejbal, jak už jsem říkal, společnosti Sweco. Dobrý den. Dobré odpoledne všem. Perfektní. Mikrofon vám funguje. Můžete začít klidně připravovat sdílení vaší prezentace, ale já toho využiji, protože vaše přednáška je rozsahem něco, co ve vodárenském čtvrtku je neobvyklé. A my už se pomalu zvykáme, že každý vodárenský čtvrtek zažíváme něco neobvyklého. Tentokrát jsme si to ale naplánovali. Skutečně, když se nám podařilo sesbírat materiál na vodárenský čtvrtek minulý, tak jsme zjistili, že by bylo škoda natlačit všechny přednášející do jednoho webináře. Dohodli jsme se s autory a s organizátory, že teda to rozdělíme na webináře dva. Takže dneska nás čeká pokračování toho únorového. Pokud jste ho neviděli, tak vás k tomu velmi srdečně zvu. Určitě to stojí za to. Ale protože, jak už teďko vidíte, přednáška pana Schejbala se jmenuje Zkušenosti 40 let projektování autorského dozoru, tak mi to nedá, abychom to nepojali trošičku taky jako medailonek. Pane inženýre, povězte nám, jak jste se dostal k vodařině? Byla to cesta klopotná nebo jasná, protože celá vaše rodina dělá ve vodě například? Ne, celá moje rodina dělá ve stavebnictví nebo pracovala ve stavebnictví a moje cesta k vodnímu hospodářství, jak se to říká, jako slepý k houslím, že jsem k tomu přišel. Já jsem vystudovaný, řekněme, statik konstruktér se specializací na opravdu, řekněme, složitou statiku a původně jsem chtěl nastoupit na stavbu Temelína v době, kdy jsem končil studium, ta byla zastavená a shodou okolností můj strýc dělal stavby vedoucího na přehradě Josefův důl, takže jsem nastoupil na Josefově dole, sypal jsem boční hráz na Josefově dole a tam jsem teprve zjistil, že existuje nejenom vodní hospodářství, ale obecně i firma Hydroprojekt, která to projektovala. No a posléze po nějakém čase jsem se tedy dostal k tomu projektování. To znamená, že jste po škole nastoupil téměř hned do Hydroprojektu? Ne, naopak, já jsem nastoupil právě k vodním stavbám a říkám, sypal jsem přehradu Josefův důl jako stavby vedoucí, takže dobře, já mám za sebou. Jak dlouho? No, na Josefáku jsem byl asi 3 roky a potom ještě rok a půl na regulaci ploučnice, takže já mám, řekněme, 5 let nějaký jakoby praxe stavební, ze který do dneška žiju.
Super, tak já vás nebudu zpovídat dlouho, respektive už vůbec, možná se ještě k něčemu vrátíme, protože skutečně máte připravenou spoustu slajdů se spoustou velice zajímavých fotek, tak nechám vás mluvit spíš o tom obsahu přednášky. Každopádně moc děkuju za to, co jste si připravil, protože je to skutečně nahlédnutí do obrovské praxe. A myslím si, že mnohým z nás tady řeknete věci, které se tou praxí hodně těžko sbírají a lehko se nabidou právě takovýmhle přenosem informací od vás. Takže, pane inženýre, máte slovo. Takže já děkuju za slovo, děkuju samozřejmě taky za vůbec možnost vystoupit na tomto fóru organizátorům a nechci žádný dlouhý úvod, jenom si dovolím poznámku. Možná se trošku dotknu i tématu, který bude následovat potom v té druhé části, ale jenom velmi okrajově. A jelikož ta druhá část, jak jsme se dověděli, byla zpracována pomocí umělé inteligence, tak chci varovat, že ta moje přednáška byla možná tu a tam zpracovaná i bez účasti inteligence vůbec. Takže kdyby se vám tam něco nepozdávalo a tak, tak klidně se nebojte zeptat, je tady jistě možnost nějakého chatu anebo případně nějakých dotazů, který můžeme zodpovědět i v nějakém následujícím čase. Určitě jsem to nechtěl pojmout, jak říkal pan magistr Paul, jako nějakou retrospektivu nebo něco podobného, ale jistě s využitím zkušeností, které prostě po tu dobu působení jak v projekci, tak i předtím na stavbě mám, tak jsem si dovolil shrnout poznatky a některé možná i relativně aktuální na ně upozornit, aby případní posluchači se vyvarovali chyb, který jistě každý z nás dělá. Já nepopírám, že jsem jich jistě řadu udělal taky. A říká se, že člověk se chybami nejvíc naučí. Nejbolestivější jsou chyby, které udělá sám, takže je lepší se učit na chybách těch druhých. O to jsem se taky vždycky pokoušel, ale znova říkám, jistě jsem sám udělal taky řadu chyb. Na začátek jsem si dovolil, omlouvám se, ještě jedno slůvko úvodem. Berte toto všechno jako můj osobní pohled. Toto nejsou slova vytesaná do kamene nebo nějaké obecné pravdy. Jde o pohled specialisty, který se věnuje stavebním konstrukcím, primárně tedy konstrukcím a statice, sanacím a takovýmhle věcem. Leta letoucí jsem vedl tady stavební oddělení ve firmě Hydroprojekt, takže si myslím, že těch zkušeností máme řadu, ale jsou to skutečně osobní zkušenosti, které nemají v řadě případů ani nemohou mít obecnou platnost. Dovolil jsem si začít jakousi typologií, abychom věděli, s čím vším se v oblasti vodojemů potkáme, tak samozřejmě i ta moje přednáška bude rozdělená na dvě části, možná na tři, na začátek jako obecnější úvod, pak si něco povíme o novostavbách a potom o rekonstrukcích vodojemů. Víme, že v současné době samozřejmě převažují rekonstrukce. Infrastruktura v České republice je z velké části vybudovaná, novostaveb vodojemů už nás příliš nečeká, zlatá 80. léta jsou pryč, ale jistě ještě pořád se najdou příležitosti vyprojektovat a postavit i vodojem nový, takže myslím, že stojí za to, jak si chápat i zkušenosti z této z výstavby nových vodojemů. Co je potřeba říct, proč se tím vůbec zabývat, že vodojemy se určitě významně liší od pozemních staveb, jak z hlediska funkce, tak působících vlivů a obvykle jde o stavby s velkým významem, ať už lokálním, anebo nadregionálním. A stavební řešení, o kterým já převážně tedy budu mluvit, ovlivňuje celkovou funkci toho vodohospodářského díla. Bohužel dodneška se potkáváme s tím, že ta stavební část bývá podceněná třeba ve srovnání s technologickou částí díla. Někdy to vyplývá z jakési zakořeněné představy o tom, že stavební prvky jsou intaktní vůči tomu prostředí, které v těch vodojemech působí a že se jim prakticky nic nemůže stát, zatímco to potrubí koroduje mnohem rychleji, jako jakási nadsázka. A samozřejmě, že ten provozovatel má mnohem větší tendenci, jak si sledovat ty prvky, které podléhají více zkáze, které také podléhají více třeba nějakým
řekněme, změnám technologických pohledů a podobně. A ta stavba ta tam zůstává někde v pozadí a jak říkám, často se potkáváme s jejím podceněním. No, dalším důvodem, proč se tím vůbec zabývat, je, že aspoň můj osobní pocit, že know-how v tomto oboru se postupně ztrácí, jakoby mizí. Já se potkal ve své praxi s celou řadou absolventů a cítím, že do toho oboru nejsou připraveni ani teoreticky a natož prakticky. Velmi důležitý je samozřejmě jakési finanční hledisko a tím spíš, když celou řadu staveb, ne-li většinu v tomto oboru, financujeme z nějakých z veřejných prostředků a často s použitím nějakých dotací a fondů a podobně. No a jeden podstatný důvod, můj tatínek vždycky říkal, Ríšku, každý, kdo měl v ruce cihlu, si myslí, že je pan stavitel. A obecně toto platí o architektuře a stavařině téměř všeobecně. A každý to vidí. Stavba je vidět. Bohužel vodohospodářské stavby jsou často neviditelné. Potrubí v zemi, neviditelná záležitost. Zasypaný vodojem je taky neviditelný. No ale z toho vodojemu vždycky něco čumí ven. Vždycky se na to někdo kouká. A každý, kdo se na to kouká, tomu samozřejmě rozumí, že jo. No a poslední důvod, který už jsem tady zmínil, myslím si, že řadu těch poznatků můžeme zobecnit. Pokusil jsem se tady v tom slajdu citovat některé z vodojemů, na jejich projekci a potom stavbě jsme se podíleli. Velmi stručně typologie vodojemů, s jakými se potkáme. A zase je to můj stavařský pohled. Vodojemy můžeme dělit podle tvaru a funkce. Jedno více komorový, symetrický, asymetrický. Známe vodojemy, které byly stavěny v nějaké době a po dlouhé době se k ním dostavovala další komora a podobně. Nejobvyklejší typ zemní zasypaný nebo z části obsypaný vodojemy. Nadzemní a věžové vodojemy, válcové, trubní a tak dále. Často jako vodojem chápeme nádrž, která nemá pravou funkci vodojemu jako zásobního, řekněme, ale je součástí nějakého jiného funkčního celku, typicky úpravny vody. No a já osobně jako stavář chápu, že vodojemy jsou jenom jakousi podmnožinou nádrží, které vodojemy jako takové slouží obvykle na vodu pitnou, ale mohou to být i vodojemy na vodu surovou, provozní, požární a podobně. A samozřejmě většinou podobné nebo stejné požadavky budeme klást na nádrže trošku jiného charakteru, jako jsou například nádrže ozonizací. Další rozdělení, takovéto stavařské, zase bude podle materiálu. Dneska nejběžnější betonové a železobetonové, monolitické, prefabrikované a tak dále. Potkáváme se při rekonstrukcích s vodojemy zděnými, známe vodojemy ocelové, převážně tedy věžové, že jo, materiály smíšené, no a dneska materiály už s nějakými novodobými hmotami, s plastovými vystýlkami a podobně. No a můj osobní pohled ještě navíc zpestřen tím statickým řešením a konstrukčními hledisky a působením jednotlivých prvků, které může být velmi rozdílné, jak z hlediska jaksi působení skutečně těch jednotlivých prvků, tak jakoby celého celku toho vodojemu. Dovolím si tady jednu ukázku a dovolím si tady teďko přepnout na nějaký vysoký kontrast, což by mělo trošku ty fotky ukázat líp. Řada z vás jistě zná tuto fotku, je to ilustrativní obrázek z nádrže nebo cisterny Yerbatan v Istanbulu. Někteří z nás měli možnost ji navštívit, protože ona je volně přístupná při turistických prohlídkách. Někteří z vás možná tuto nádrž znají i z filmů, třeba s Jamesem Bondem, anebo z filmu od autora Browna. Teď se přiznám, že mě vypadlo jméno hrdiny. Prostě tento vodojem často vystupuje jako kulisa třeba i dramatických a akčních filmů. A proč ho ukazuju? My dneska neumíme uvažovat v takovém horizontu, v jakém uvažovali naši předkové. Představte si, že tento vodojem, jeho počátky spadají do 4. století našeho letopočtu, že byl postaven za císaře Konstantina Velikého.
potom byl rozšířen za Justiniana a tak dále. A jsou zprávy, že ještě v 17. a 18. století byl využíván, plně využíván jako vodní dílo, jako vodojem zásobující nějakou část Istanbulu. Takže ten vodojem měl za sebou, řekněme, 1400 let aktivní funkce. Umíme si to dneska představit. Já jsem vyprojektoval vodojemy před, řekněme, těmi 40 lety a dneska už se tím vracím a sanuji je, aby se nerozpadly. A tady máme před sebou vodojem do dneška existující a myslím si, že kdyby ho napustili, tak by mohl nadále plnit svoji funkci. Takže jednak tím skládám hold našim předkům a jednak bych rád, abychom se chovali k dílům, která navrhujeme a provádíme tak, aby měla také takovou ne 1400 let. Jistě si neumíme představit, že bychom dneska navrhli něco, co bude fungovat stovky let, ale 100 let životnosti by mělo být naprosto normálním a standardním požadavkem. Nemusíme chodit tak daleko do Istanbulu. Můžeme samozřejmě řady historických vodojemů vidět na našem území. Já jsem si dovolil tady dvě takové ilustrativní stavbičky. Jedna malinký vodojímek, do dneška funkční, tady v Praze v Kinské zahradě. Vidíte, že je tam štít, docela pěkně esteticky pojatý s datem vzniku rok 1900. Takže už dneska 120 let fungující vodojímek. Dneska už sice neplní funkci pro pitnou vodu, ale jako vodojem funguje stále. No a kolegové z Brna by jistě mohli možná povídat i o návštěvách ve vodojemu pod Žlutým kopcem. Teď doufám, že se nepletu a že mě kolegové z Brna omluvějí, pokud to řeknu nějak špatně. Ale historický vodojem vidíte cihelný, který by jistě také bylo možné do dneška provozovat. A zrovna v Praze máme také teď vodojemy, které budeme rekonstruovat teď aktuálně obdobného charakteru. A jsou to tedy stavby, které sloužily dlouhé desítky let, možná stovky let, a měli bychom si vzít z našich předků v tomto příklad. Když jsme říkali, že máme ty vodojemy, řekněme, zemní jako nejcharakterističtější, tak tam se můžeme potkat s celou škálou různých tvarů, typů a podtypů a podobně. A dovolil jsem si tady zase pár ilustrativních fotek. Vesměs vodojemů, na jejich rekonstrukci jsme se podíleli, nebo na jejich stavbě jsme se podíleli. Nahoře vidíte vodojem z 20. let minulého století, vodojem Laurová, ke kterému se potom ještě dostaneme. Další vodojem, kterýmu bychom normálně asi neříkali zemní, ale principiálně je to zemní vodojem, betonová nádrž, kde jenom malá část je schovaná v zemi. No a potom takový trošku klasičtější vodojem, kde nádrže jsou zasypané a k ním přiléhá armaturní nebo manipulační komora, jak by se asi správně mělo říkat. Nejcharakterističtější zemní vodojemy vidíme tady na těch dalších dvou slajdech. Vodojemy, kde nádrže jsou zcela zasypané a je tam centrální armaturní komora, tady třeba obsluhující vždycky dvojici nádrží. V následujícím příspěvku uslyšíte o tom, zda vodojemy znovu budou zapadat do nějakého veřejného prostoru a podobně. A dovolil jsem si tady zase ukázat dva snímky, jak si z vodojemů, na nich jsme se podíleli, které evidentně do toho veřejného prostoru patří, které jsou v intravilánu. Vodojem Laurová, který vidíme na tom horním obrázku, je rekonstrukce toho, který jsme před chvilinkou viděli v tom původním stavu. Dole je vodojem provozní vody pro Škodovku v Kosmonosích, vodojem významně mladší, ale rovněž prakticky v intravilánu, i když v době, když tam vznikal, tak tam ty stavby nebyly. No ale dneska je to stavba, která ovlivňuje svým charakterem a vzhledem celé okolí a lidi, kteří kolem bydlí a chodí a podobně. No a vodojem nejenom, že je jaksi součástí veřejného prostoru, ale jak vidíme, může být do jisté míry i podkladem pro v uvozovkách umělecké dílo. Je otázka, zase tomu to dá říkat umění, ale i funkční vodojemy jsou v uvozovkách napadnutelné různým způsobem a potom je možné, že je potenciální pachatelé stvární a jejich vliv na veřejný prostor je potom třeba takovýhle, jak vidíme tady na těch obrázcích. Kromě základních typů těch zemních vodojemů, říkali jsme známé vodojemy třeba věžové. Některé z nich jsou architektonickými skvosty.
Na tom levém obrázku je vodárenská věž tady v Praze na Stříškově, která dneska už neslouží jako vodojem. Shodou okolností, kdo si přebudovával na bydlení a ten, kdo si vůbec nevíme, jak to dneska vypadá, ten vodojem, nebo dneska ta věž je v takovém stavu už 10 let a zase majitel je někde pryč a není to dostavěný a tak. Přesto se podařilo alespoň vzhledově ten vodojem, řekněme, rekonstruovat a vypadá to jako krásná lokální dominanta. No a pak jsou vodojemy věžového typu funkční, že jo, které tady vidíme. Vodojemy různého tvaru, vesměs tedy s nějakou ocelovou anebo betonovou nádrží. Nejtypičtější v české krajině jsou vodojemy typu aknaglobus, to jsou ty sirky, že jo, kterým se tak někdy říká prostě na dlouhém dříku, kulová nádrž, nemusí být nutně kulová nádrže, známe samozřejmě i betonové, třeba konického tvaru, jak je vidět. No, dovolil jsem si tady jako trošku kuriozitu ukázat velmi atypický věžový vodojem, kde ten dřík je opravdu miniaturní. No, v té době, když vznikal, tak pravděpodobně toho pachatele něco vedlo k tomuhle tomu řešení. Asi by se nevyplatilo v takovémhle okamžiku a pro takovýhle objem dělat vodojem zemní takto vysoko založený. Takže se prostě použila typová konstrukce jenom s tím kratonkým dříkem. S tím vším se můžeme setkat, jak si v současné praxi. Méně často se potkáme s takovými atypickými vodojemy, jako tady vidíme příklad trubního vodojemu ze sklaminátových trubek, které budou posléze zasypány. Tenhle snímek je velmi ilustrativní, ukazuje, jak ty trubky, které mají potřebný objem, se ukládají do země a posléze budou zasypaný a nebude z něj vidět prakticky nic, než jenom nějaká vstupní komora. V českých podmínkách toto je velmi atypické. Já osobně jsem se potkal s jedním takovým menším vodojemem nedaleko Milešovky, ale je to také možnost, jak řešit vodojem možná i dokonce elegantně. Pokud jde o, řekněme, základní podklady, dovolím se zase vrátit zpátky na nějaký standardní režim zobrazení, tak pro vodojemy máme nějaké všeobecné standardy, jsou tady citovaný, nebudu je číst, to je asi zbytečné zdržování. Pro navrhování vodojemů z toho stavebního a statického pohledu platí dneska soustava eurokódů, to už vnímají, myslím si, dneska všichni, že máme nové evropské normy, relativně nové, když už platí, řekněme, 20 let, evropské normy a ty jsou doplněny dalšími českými národními standardy. Dovolil jsem si upozornit tady na jeden ze základních, a to je ta norma 75.02.50, zásady navrhování a zatížení, která platí i pro ty vodojemy. A tato norma některé požadavky, třeba eurokódů, upravuje a možná i změkčuje, protože jak si potom možná řekneme dál, eurokódy nás často vedou sice k velmi bezpečnému, ale také někdy nehospodárnému řešení. Pro realizaci dneska převažujících betonových konstrukcí platí zase tady citované evropské normy plus česká doplňková norma. No a potom samozřejmě pro jednotlivé dílčí části těch staveb, ať jsou to žebříky, zábradlí, schodiště, hydroizolace a tak dále, platí celá soustava dalších českých technických norem a některé z nich jsou navíc určené speciálně pro vodní hospodářství, takže třeba žebříky na objektech vodovodu a kanalizací, zábradlí a tak dále. Nesmíme zapomínat, že při navrhování, provozování a vůbec prostě u vodojemů se musíme starat nejenom o platnost norem, ale také o významné legislativní požadavky. A já jsem si tady dovolil ocitovat dva základní dokumenty, které musíme vzít v úvahu vždy, a sice vyhlášku 409 z roku 2005 o hygienických požadavcích a potom vyhlášku 590 z roku 2002 o technických požadavcích pro vodní díla. Mimochodem, na ustanovení této vyhlášky 590 se tu a tam zapomíná a ta vyhláška, možná, že to někde ještě bude v dalším slajdu, říká jednoznačně, že
Veškeré betony, které jsou v kontaktu s vodou, s tou náplní ve vodním díle, musí být vodostavební. Speciálně na to upozorňuji, protože do dneška se potkáváme s tím, že někdo navrhne krásný vodojem konstrukci z vodostavebního betonu a dovnitř udělá spádový betony z betonu obyčejného. To je principu proti znění této vyhlášky a může to být, a v některých případech jistě i bylo, jaksi napadeno a možná i předmětem nějakých sporů a sankcí. Takže kromě těle těch, řekněme, normativních a legislativních požadavků je možné jako podklady nebo jako vodítka pro navrhování i stavbu vodojemu využít nějaké starší typizační směrnice. Já sám jsem se ještě začátkem 90. let podílel na tehdejších typizačních směrnicích pro takzvané krabicové vodojemy. Dodneška jsou někde archivovány, jsou k dispozici a i když řada jaksi skutečností v těchto těch směrnicích a typizačních podkladech je překonaná, tak je v nich naopak také řada znalostí a zkušeností z těch předchozích generací a tak dále, které postupně zapomínáme a někdy stojí za to si i tyto starší podklady jaksi nastudovat, pročíst a zjistit, co všechno od těch konstrukcí a nádrží chceme. Trochu zabředneme do termínu a definic, jenom velmi okrajově a rychle, co je vlastně vodojem. Na to máme definici v normě 75-53-55, že je to samostatný objekt pro akumulaci vody, skládající a tak dále. Nebudu to číst, máte to tady před sebou na tom slajdu. Co je vodojem, je prostě definovaný. Co je podstatné, jak pro provozování, tak pro navrhování a i pro statiku, pro konstrukci, je určení toho, čemu se říká i jaksi termínově správně a korektně horní provozní, dolní provozní, maximální a minimální hladina. To jsou hladiny, které prostě v tom vodojemu se liší v závislosti na denním okamžiku a na funkci a na tom, zda je překročený nějaký přítok při nižším odběru a začne fungovat přeliv a tak dále. A je potřeba zejména při navrhování velmi pečlivě zvážit, k jakým stavům, my říkáme, řekněme, zatěžovacím, k návrhovým situacím nebo zatěžovacím stavům může po dobu celé životnosti toho vodojemu dojít a s jakou konkrétní hladinou se třeba v takovémhle stavu, v takovéhle situaci má počítat. Takže tolik k hladinám. Co se týče objemů zemních vodojemů, zase nám norma doporučuje, nenařizuje to naprosto striktně, ale doporučuje používat přednostně nebo navrhovat přednostně vodojemy v jakési velikostní řadě, jako když si kupujete boty, tak máte taky nějakou velikostní řadu bot, tak máme velikostní řadu vodojemů. Není to ale dogma. A potkal jsem se kdysi, že jeden mladší kolega dostal za úkol nakreslit obrázek vodojemu 2x500 kubíků, a on ho kreslil skutečně tak pečlivě, že mu vyšly milimetrové rozměry, protože odpočítal objem sloupů, připočítal objem všech kanálků a jímek a tak dále. Takže to číslo, které tady vidíme, doporučený objem 2x400, 2x800, 2x1000 kubíků, to je nominální hodnota. Prosím, říkám právě těm mladším kolegům, neberte toto jako svaté slovo. Nominální hodnota. Tisícovka může mít 1050 a nebo taky 980 kubíků, že jo. Co velmi silně, jak si doporučuji, uvažovat s návrhovou životností vodojemů v hodnotě 100 let a tu stavbu zařadit do kategorie návrhové životnosti číslo 5 podle eurokódu, podle základního eurokódu 1990. Kategorii 4 s návrhovou informativní životností 50 let je podle mě nevhodné u vodojemů používat maximálně u nějakých méně významných, pokud víme, že budou dočasné, že tam třeba jsou jenom po dobu funkce nějakého strukturního celku, který posléze zmizí, včetně toho vodojemu.
Jinak, jak jsem říkal, naši předkové uměli postavit vodojemy na 1000 let. My bychom měli v každém případě umět navrhnout a postavit vodojem s minimální životností těch 100 let. Nestavíme to jenom pro nás a pro naši generaci, navrhujeme a stavíme pro řadu generací dalších. Zvláštní požadavky na konstrukce vodojemů tak souvisí především jaksi s tou základní funkcí a je nám jasné, jaksi z té funkce, že základním požadavkem je vodotěsnost. U některých nádrží plynotěsnost, jak jsem před chvílí třeba se zmínil o těch ozonizacích. Vodotěsnost vždycky budeme sledovat u nádrží nových. U rekonstruovaných nádrží je to trošku problematické, protože někdy ani nejsme schopní ty nádrže odhalit tak, abychom kompletně tu vodotěsnost vyzkoušeli. Samozřejmě další hlediska velmi významná jsou ekonomická, především u rekonstrukcí vyplývající z plošného charakteru porušení a sanací. Hlediska stability a statické spolehlivosti, o tom asi není třeba mluvit. Zajištění požadované životnosti a odolnosti proti vlivům prostředí. My můžeme navrhnout vodojem, který bude 5 let nádherně fungovat a je potom začne natolik korodovat, že bude jaksi nepoužitelný. Tak to taky jistě není správný přístup. Bude to levnější, ale bude to špatně. No a měli bychom jistě respektovat požadavky na provozování. Spolehlivý, nenáročný a bezpečný provozování, periodické čištění, a možnost nějakých oprav nebo rekonstrukcí, už to samo vede třeba k použití těch vícekomorových vodojemů, protože když budete mít jednokomorový vodojem, tak každá oprava je velikánský problém. Upozornění tady barevně vyznačený pro vodárenský nádrže, jedním z klíčových požadavků jsou hygienické požadavky na tom návodním líci. Vhodnost pro styk s pitnou vodou, hladkost povrchu kvůli čištění a obecně tedy minimalizace rizika oživení na povrchu, jak v té nádrži, tak v těch manipulačních komorách a vstupních nástavbách. Až si budeme říkat o rekonstrukcích a sanacích, tak se dostaneme k tomu, co tady je tak ještě vypíchnutý užití hmot bez obsahu organických a polymerních přísad. Pokud jde o tu zmiňovanou vodotěsnost, tak zásady a pravidla nám upravují dneska vlastně 2 základní normy. Jedna z nich je právě Eurocode 1992/3, tedy celoevropsky platná norma, která zavádí cosi, čemu se říká třídy těsnosti. A na tuto normu navazují české standardy, zejména norma pro zkoušení nádrží a vodojemů 750905, která tomu říká poněkud jinak, říkáme tomu skupina pro zkoušku. A tato tabulka, kterou tady vidíte, tak je obsažená dneska jak v této normě na zkoušky vodotěsnosti, tak v české takzvané zbytkové normě pro navrhování vodohospodářských konstrukcí 73.12.08. A tato norma nám říká základní požadavky, prostě do jaké kategorie příslušnou nádrž, kterou navrhujeme a realizujeme, zatřiďujeme. Vodojemy obvykle zařazujeme do skupiny pro zkoušku označovanou malé B, neboli do třídy těsnosti 2. A to znamená, že připouštíme nějaký průsak, nějaký únik vody, limitovaný průsak, limitovaný únik. Nebudeme zabíhat tady teď do podrobností, kde všude ten průsak bejt může a jaký bejt může a kde naopak bejt nesmí. Důležitý je, že na viditelných místech, například na stěnách do armaturních a manipulačních komor, by určitě žádný viditelný průsak být neměl. A už vůbec ne, pokud například ke stěně nádrže nebo vodojemu přiléhá rozvodna nebo místnost obdobného charakteru. Co je důležité tady zmínit, zejména pro nové betonové konstrukce, že těsnost ve smyslu těchto norem chápeme jako počáteční a potom těsnost dlouhodobou po samoutěsnění. Často uslyšíte výraz kolmatace trhlin, tedy to, čemu se zase trošku naopak laičtěji říká samoutěsnění, protože víme, že beton má nějaké postupné časové chování a když ho napustíme, tak nám asi
vždycky trochu poteče. Většina těch trhlin, pokud je vodem správně navržen a proveden, se zatáhne, průsaky skončí a můžeme považovat vodojem za těsný nebo nepropustný. Někdy je problém trošku i v tomto názvosloví. Proběhneme ještě rychle něco, co se týče vlivů prostředí ve vodním hospodářství. Tak samozřejmě zásadně vliv kapalných prostředí, tedy náplně. A ta kapalná prostředí se nám na konstrukci, která je ve styku s tím kapalným prostředím, budou propagovat několika způsoby. Prvním nejzákladnějším, který bude fungovat prakticky vždycky, je vyluhování nebo takzvaná hydrolytická koroze. V betonu nebo v té matrici betonu, která vznikne po hydrataci cementu, zůstává volný hydroxid vápenatý a nějaké další jonty vápníku. A tyto jonty nejsou plně chemicky vázané v té struktuře betonu a mohou být tedy vyplavovány a postupně uvolňovány z povrchových vrstev, čím dál víc do hloubky. V důsledku toho dochází k poklesu pH a i k jakýmsi strukturním změnám. Další věc, která je naprosto běžná, je koroze výstuže i pod hladinou bez přístupu kyslíku. Zejména tam, kde máme ve vodárenských objektech nějakou vyšší koncentraci chloru ve vodě a posléze i nad hladinou. A ten chlor může ve formě chloridu anebo i v té plynné podobě prostupovat tím betonem a dostávat se k výstuži, tak i bez přístupu kyslíku hrozí koroze. To je koroze výstuže. Kromě toho samozřejmě existuje ještě takzvaná chemická koroze vlastního betonu. Říká se tomu někdy chemická koroze druhého a třetího druhu účinkem radikálů, které jsou v té vodě obsažené. A musíme si říct, že jaksi chemická koroze asi nám nebude hrozit u upravené pitné vody, nebo bude velmi minimální, ale zcela jistě může hrozit u jiných nádrží a vodojemů, třeba na surovou vodu, protože surová voda se bere z různých zdrojů, ať už povrchových nebo podzemních, a může obsahovat velmi vysoké množství těch radikálů. No kromě korozních vlivů se můžeme potkat ve vodním hospodářství i s abrazí, která ve vodojemech obvykle nehrozí. Můžeme se potkat s alkalickou reakcí kameniva. S tou se potkáme i ve vodojemech. Jenom pro kratonké vysvětlení, jde o chemický proces, kde alkálie v cementové hmotě reagují s povrchem některých typů kameniva, řekněme takového opálového typu, za vzniku gelů a zvětšování objemu. A tato takzvaná alkalická reakce může při nejhorším způsobovat i totální destrukci toho betonu po nějaké době. Kromě účinků vlivu samozřejmě ta kapalná prostředí mají ještě i ty statické dopady nebo statická působení, vyplývající jednak z kolísání hladiny a jednak z různých návrhových situací, o kterých jsme se zmínili před chvílí. To znamená, jiné statické působení je třeba při zkoušce vodotěsnosti na nezasypaném vodojemu a úplně jiná návrhová situace bude. Jiná návrhová situace bude za provozu, když bude vodojem zasypaný a třeba prázdný. Ve vodním hospodářství kromě kapalin samozřejmě působí plynná prostředí nad hladinami. Nejzásadnější vliv má karbonatace. Na všech nádržích beze zbytku nad hladinou bude vzduch, nějaká vzdušná vrstva, která obsahuje plynný kysličník uhličitý a ten prostupuje do betonu a tím procesem takzvané karbonatace reaguje opět s volnými jonty vápníku a hydroxidu vápenatého. Klesá v důsledku toho pH toho betonu a karbonatace postupně prostupuje do větších a větších hloubek. Dají se na to ukázat i nějaký obrázky, to by bylo na samostatnou přednášku. Trvá dlouhodobě a
jaksi zasažení tou karbonatací bude záviset na řadě faktorů. Jedním z nejdůležitějších bude jistě hutnost a kvalita toho betonu, ale také jeho geometrické charakteristiky na subtilních prvcích bude jistě nejcitlivější. Kromě kysličníku uhličitýho ve vzduchu nám ve vodárenství budou působit další plyny. Chlor, ozon, výjimečně něco jiného. A ty koncentrace ozonu i chloru nad hladinami mohou být relativně vysoké. A v důsledku třeba nevhodného technologického nebo tvarového řešení mohou ty koncentrace vystupovat i o několik řádů nad běžnou jaksi praxi. Já tady uvádím takový příklad, který už dneska asi není jaksi podstatný, ale na takzvaném měrném objektu na úpravně vody Želivka, kde se dávkoval chlor před dokonalým přelivem, tak za tímto přelivem takzvaně vyskakoval, já teď neumím říct to správné slovo, byl vyrážen z té vody plynný chlor s koncentrací, kterou tady uvádíme, až 200 mg na kubík, což jsou obrovská čísla. Důsledkem potom byla samozřejmě obrovská koroze veškerých ocelových prvků, včetně výstuže v betonu a podobně. Obdobně zbytkový ozon na ozonizacích při nedokonalém vnosu a třeba při krátké době zdržení, při krátké reakční době, může nad hladinou dosahovat vysokých koncentrací. A ačkoliv ho budeme řízeně odtahovat a destruovat v rámci technologie, tak přesto bude působit velmi silně agresivně korozně na ocel. Ozon obecně nebude vadit příliš betonu, ale bude vadit veškerým ocelovým prvkům, včetně zabudované výstuže, oxidačním působením. Takže to je plynné prostředí ve vodojemech. No a dostáváme se teď k tomu, řekněme, druhému jádru toho mého vystoupení, a sice k novostavbám vodojemu. Nejdřív jsem se tady pokusil jaksi zrekapitulovat nějaké zásady navrhování a základní požadavky. Zase nemá smysl, abych vám tady četl všechno, co je tady napsané. Myslím si, že na webových stránkách si potom budete moct tuto přednášku možná i stáhnout. Teď si nejsem úplně jistý, jak to přesně je. Ale co je rozhodující, to je tady, řekněme, barevně vyznačený. Při návrhu musíme posoudit jak mezní stav únosnosti, tak takzvané mezní stavy použitelnosti v různých návrhových situacích. Mezní stavy použitelnosti u betonových konstrukcí znamenají především posouzení mezního stavu trhlin. Šířka trhlin v různých stavech, mladý vodojem, důsledky hydratačního tepla a tak dále. Pro vystužení na ten mezní stav trhlin je velmi podstatné posoudit i dočasnou návrhovou situaci, omezení vynucených přetvoření od objemových změn. Všichni asi víme, že beton, když hydratuje, tak vydává teplo a má nějaké takzvané autogenní smrštění. Oba tyto vlivy se podepisují na nějaké napjatosti, krátkodobé nebo střednědobé napjatosti toho betonu. V jejímž důsledku vznikají, mohou vznikat a prakticky vždycky vznikají nějaké trhliny. A i tyto trhliny, které jsou trošku jiné než ty, které vzniknou třeba od tlaku vody, musíme posoudit a musíme splnit podmínku spolehlivosti. Pro vodojemy navíc máme zavedenou další samostatnou podmínku spolehlivosti pro limitní průsak, která je zavedena tou už citovanou normou 73.12.08. Ten limitní průsak se počítá a ta vypočtená hodnota by měla být tedy limitovaná, měla by být menší než něco, co ta norma také říká pomocí součinitelů propustnosti pro různé typy betonů. V té normě jsou uvedené relativně jednoduché vzorce, ale ty vzorce jsou jednoduché jenom na oko. Ve skutečnosti si musíme jaksi uvědomit, že různé parametry v těchto vzorcích obsažené budou proměněné třeba i po hloubce, a že bychom správně měli tady jakoby integrovat, že bychom měli vycházet buď z nějakých průměrných hodnot, anebo lépe opravdu integrovat třeba po výšce při výpočtu. Tady jenom cituji kratonce obrázek z normy z toho již zmiňovaného eurokódu, který
ukazuje to, na co se často opravdu zapomíná, to znamená šířka trhly nebo důsledky omezeného přetvoření vynuceného, kdy vznikají napjatosti, protože ten beton se nemůže volně smrštit a v důsledku toho mohou vznikat trhliny v různých oblastech, různého směru, tak jak je tady naznačeno pro jednotlivé případy. No, opět zase krátce, obvykle teda navrhujeme provedení z toho monolitického vodostavebního betonu. Dneska již výjimečně se potkáme s prefabrikací stěn. Častější je dnes stále ještě prefabrikace stropů, případně nějakých tyčových nosných prvků jako sloupů a průvlaků. Vhodné jsou integrované vystýlky do monolitických vodojemů, potom si ukážeme nějaké obrázky. Pro návrh je důležitá strategie, volba buď s anebo bez rozdělení dilatačními spárami. Osobně jsem navrhoval i vodojem dlouhý prakticky téměř 100 metrů bez dilatací, ale znamená to, že o to větší pozornost musí být věnována těm objemovým změnám a trhlinám, které by z nich mohly vzniknout. Obvyklé řešení třeba u vícekomorových nebo dvoukomorových vodojemů je symetrické, kde máme tři nezávislé dilatační celky, každá komora zvlášť a manipulační komora mezi nimi také jako vlastní dilatační celek. Varianty zastropení, kraťonce, monolitická, to, co doporučujeme dneska jednoznačně používat, prvky, které nejsou pokud možno tyčového charakteru, protože v nich, jako jsou průvlaky a trámy, v těchto prvcích se koncentrují napjatosti, jsou mnohem citlivější na porušení, na vznik trhlin a také mnohem snadněji podléhají, řekněme, korozním vlivům a jsou mnohem více napadnutelné korozně než ty plošné, třeba ve dvou směrech pnuté deskové prvky. Pokud používáme prefabrikované panely, tak obvykle, nebo vesměs tedy prefabrikované předpínané typu PPD spirol, které v druhém směru jsou neseny právě těmi tyčovými průvlaky, obvykle také prefabrikovanými. Umíme si představit, a v drobnějších případech máme realizovaný konstrukce smíšeného typu, takzvaného prefamonolit, s užitím filigránových desek a jejich zmonolitnění. A pokud jde o materiál právě ve styku s vodou a v tom prostředí, tak se za prvý doporučuje opatřit spodní líc stropů difuzně uzavřenou vystýlkou, folií, která bude, řekněme, téměř 100% chránit beton proti těm vlivům, o kterých jsme se tady zmiňovali, proti prostupu jak kysličníku uhličitého, tak vlhkosti vodních par do té betonové konstrukce. A díky tomu je možné i třeba trošku ušetřit na konstrukčním řešení, na tloušťce a na množství vystužení. Vodojemy izolujeme z vrchu proti průsaku dešťové vody. I když jsem se sám setkal se situací, kdy jsem se byl podívat uvnitř nádrže na úpravně vody shodou okolností za deště, a když jsme dovnitř vylezli, jak jsme zjistili, že stěnami prosakuje voda díky imperfekcím v poměrně velkém množství, takže dešťová voda prosáklá zeminou šla rovnou do nádrže. Takže hydroizolace z vnějšího líce určitě na stropech, obvykle nemá smysl při dobře navržené konstrukci izolovat stěny. Doporučujeme řešení s celoplošným zásypem, včetně ohumusování. Tloušťka zásypu by měla bránit nějak efektivně promrzání v našich zeměpisných šířkách. Obvykle dostačuje tloušťka zhruba 60 cm zeminy, včetně toho ohumusování. Méně obvyklé je řešení bez zásypu se střešním pláštěm, ať už s obyčejnou, anebo s inverzní skladbou střechy. A zase jenom pro ilustraci řeknu teď naprosto čerstvou zkušenost. Při stavebně technickém průzkumu na vodojemech na jedné úpravně vody bylo zjištěno, že při takzvané inverzní nebo obrácené skladbě vrstev ten takzvaně nenasákavý extrudovaný polystyrén je
přesto nasáklý a jeho hmotnost je 2,5x vyšší, než byla hmotnost v suchém stavu. A to znamená, že ta tepelná izolace přestává plnit svoji funkci a ten strop bude vystaven promrzání. Takže takovýmhle konstrukcím je jistě lépe se vyhnout a navrhovat vodojemy s tím zásypem, kde tyto jaksi poruchy hrozit nebudou. Střechy manipulačních komor s dostatečným spádem kvalitní krytinou, to snad je možná zbytečné říkat. Prvky PSV, které ty vodojemy obsahují, obvykle se snažíme navrhovat jaksi bezúdržbové, ať už kompozitní nebo nerezové. Obdobně vystrojení vodojemu trubní a technologické by teda v dnešní době mělo být pokud možno tedy bezúdržbové, z korozi vzdorné ocely, možná z plastu, velmi výjimečně z litiny nebo ze skloaminátu. No a krátce ještě o rozhodujícím materiálu pro novostavby, kterým je jistě beton. A dlouhá léta ještě beton bude. Když jsem nastoupil do hydroprojektu, navrhovali jsme běžně vodojemy, které dodnes stojí z betonu třídy B20. Dnes, když navrhujeme podle eurokódu, tak nás to nutí často do třídy C3037, což je nárůst pevnostní o 3 třídy s ekonomickým dopadem, s dopadem na smršťování, protože je tam toho cementu mnohem víc, dneska je navíc cement jiný. Takže vřele doporučujeme při navrhování se pokusit omezit tento vliv tím, že třeba budeme předepisovat dosažení pevnosti až po 90 dnech, protože obvykle ten vodojem nebudeme napouštět dřív, než 90 dní potom, co vybetonujeme stěny a už vůbec nemluvíme o dně. Měli bychom omezit obsah cementu, jeho limitace je uvedená právě v té citované normě 73.12.08 a měli bychom vytvořit v rámci projektu, protože kdy jindy, takzvanou technickou specifikaci betonu v souladu s evropskou normou 206 a s tou českou 12.08. Ta technická specifikace dokonce podle té evropské normy být musí zhotovena. Norma sice neříká, kdo ji má udělat, a domnívám se, že nejlogičtějším zpracovatelem technické specifikace je projektant v souladu s požadavky zadavatele, investora. Technická specifikace musí obsahovat řadu údajů. Tady jsou citovaný, opět můžete si celou tuto sekvenci najít v té už zmiňované normě 73.12.08 i v té 206. Červeně jsou tady zvýrazněny ty prvky, které opravdu jsou nejpodstatnější. Za prvý ve styku s vodou beton vodostavební. Uvést limitní hodnoty obsahu cementu, maximální i minimální. Požadavek na dosažení pevnosti v čase, pokud se liší od těch 28 dnů. Požadavky na pracovní a dilatační spáry, hygienické požadavky kladené na hotový beton. A u toho se kratonce zastavím, protože v rámci České republiky není ujednocený postup, jak se chovat k hygienické vhodnosti betonu u nádrží na pitnou vodu. Existují stavby a existují hygienické úřady, které chápou znění té vyhlášky tak, že když se provede betonová konstrukce, postačí její výplach, dezinfekce a dá se uvést do provozu. Jsou naopak jiné úřady a jiní provozovatelé a investoři, kteří trvají na tom, že použitý beton musí splnit požadavky, řekněme, výluhových zkoušek a potom se z té hotové konstrukce odebírají vzorky, které se zkouší v laboratoři obecně s nejistým výsledkem, protože prakticky nikdo neví, jaké hmoty se při mísení betonu v těch betonárkách do toho dostanou a konec konců nikdo ani neví, jaké přesně jsou hygienické vlastnosti cementu dnes vyráběných. Víte, že v cementárnách se dneska spaluje všechno od chcíplých krav až po kaly, řekněme, z Karvinska a obsah plynů z toho spalování se dostává do cementového slínku, takže v tom cementovém slínku může být chemicky
prakticky cokoliv a nikdo vám to předem neumí říct, jak ten cement bude vypadat. Takže neexistuje tady jednotná celostátní metodika, ale hygienické požadavky jsou velmi podstatné. A co je důležité uvést, samozřejmě tu třídu vodotěsnosti a požadavky na zkoušení vodotěsnosti. No a teď se dostaneme už k realizaci a potom i k nějakým ilustrativním fotkám. Samozřejmě součástí dokumentace zajišťovaný zhotovitelem musí být detailní výkresy vystužení, kde se znova musí upozornit právě na to, řekněme, i vodorovné, často špatně nazývané vystužení. Někdo pořád chápe vodorovnou výstuž ve vodojemech jako konstruktivní a rozdělovací. Není to pravda, je nutné chápat tuto výstuž jako plnohodnotně nosnou ve vodorovném směru právě proti těm objemovým změnám a účinkům. Potřeba vypracovat technologický postupy, to je vcelku jasný. Řešit správně pracovní a dilatační spáry, betonářsky ošetřovat. Některé postupy jsou citované opět v té normě 12.08. Vždycky se vyplatí tyto požadavky překlopit do technických zpráv a technických specifikací v projektové dokumentaci, protože na stavbě normu už nikdo číst nebude. Běžným požadavkem by musí být dostatečné krytí, tady mám špatně uvedeno, že by mělo být, musí být to dostatečné krytí, obvykle u návodního líce zvýšené nad nějakou normální hodnotu. Doporučujeme při nových vodojemech použít tzv. Drenážní potah neboli folii na bedni návodního líce, ukážeme si to potom na nějakých snímcích z aplikací. A pro výslednou kvalitu a to omezení trhlin hraje významnou roli ukládání a ošetřování betonu, kde důležitou roli bude plnit v každém případě technický dozor na stavbě. Nikoliv autorský dozor, tady myslím skutečně technický dozor investora, který je na stavbě přítomen prakticky trvalé, na rozdíl od jenom občasného zaskočení toho autorského dozoru. No a já se zase tady s dovolením přepnu do kvalitnějšího módu, abyste snad i vy viděli ty obrázky v lepším rozlišení. První ilustrace jsou z výstavby, několika větších vodojemů už před, řekněme, 15 a více lety, v rámci doplnění vodohospodářské infrastruktury Plzně. Vidíte, že se jednalo o stavby relativně velké, 2x10, 2x6 tisíc kubíků. To už jsou v dnešní době vodojemy velké, i když samozřejmě z historie známe a sám jsem se podílel ještě na objektech významně větších. Ale už vodojem 2x10 tisíc je pořádný kousek betonu. Jako ilustrace tady v tom pravém dolním rohu je obrázek, jak lze technologicky relativně jednoduše provést spádování v rámci jedné betonáže společně s konstrukčním betonem. Vřele doporučujeme takovéto řešení, protože se zbavíme dvojího mokrého procesu. Současně ty spádové vrstvy budou ze stejně kvalitního betonu, ze stejné záměsi, jako ten konstrukční beton, který je pod nimi. A můžeme ty vrstvy potom krásně taky hladit nějakým rotačním vakovým hlazením a podobně. Vidíme tady postup výstavby, který je potřeba rovněž i v rámci dokumentace a projektové přípravy nějakým způsobem zohlednit a řekněme rozčlenit tu stavbu na nějaké logické a správné pracovní a dilatační úseky. Pracovní úseky mají velký význam právě s ohledem na omezení objemových změn při zrání mladého betonu, při tom hydratačním teplu a smršťování. Nikdy nebudeme betonovat 100 metrů dlouhý vodojem na jednou a ani 30 metrů dlouhý vodojem nebudeme betonovat na jednou. Trochu jiný příklad, kde si říkáme, že vodojemem může být i nádrž, která je součástí nějakého vyššího celku, v tomto případě úpravny vody, tohle je shodou okolností úpravna vody Souš, kde se dostavovala
po zhruba, já řekněme, 30 nebo 40 letech provozu té vodárny se dostavovala nová akumulace. Akumulace je principiálně vodojem, jenom se jí trošku jinak říká, ale požadavky jsou naprosto stejné. A vidíme, že součástí té stavby samozřejmě jsou zemní práce, všechno, co s tou stavbou jaksi obecně souvisí. Pokud jde o to dělení na ty pracovní spáry, tak tady jsem se pokusil ukázat jakýsi ilustrativní obrázky, třeba dělení stropní desky a její betonáže na pracovní úseky, na betonáž šachovnicovou po jednotlivých polích, kde prostě každé to pole se bude smršťovat samostatně a teprve potom při dobetonování toho dalšího, takže to smršťování nebude na 20 metrech, ale třeba jenom na 5 nebo na 10. Může mít a má velký dopad právě na omezení těch objemových změn. Říkali jsme si, že na vodojemech, které zařadíme do skupiny B pro zkoušení, připustíme nějaký průsak vody, nějaký únik. A znova opakuji, tak jak jsem to říkal předtím, jde o únik a průsak počáteční, to znamená po napuštění. Tady vidíme naprosto charakteristické průsaky trhlinami od smršťování nebo od těch objemových změn, které vesměs vznikají v té spodní části vybetonovaných stěn na starším dně, a tyto trhliny budou téměř zákonitě vykazovat nějaký počáteční průsak. Na obou těchto stavbách každý ten snímek je z jiné stavby. Je nutné říct, že tyhle počáteční průsaky, které se objeví několik hodin a možná i minut po napuštění, po dvou, po třech dnech prakticky úplně vymizí, protože ten beton a ta konstrukce byly správně navržené, správně vystužené, správně provedené. Takže počáteční dojem může být bacha, ono nám to teče, to je hrozný, to je na zbourání. Není tomu tak, dochází tam k té citované kolmataci, k samoutěsnění betonu. Zmiňoval jsem se o doporučení používat na povrchy nových konstrukcí takzvanou drenážní fólii nebo drenážní potah. Tady vidíte povrchy, jak by správně měly vypadat a jak opravdu vypadají na stavbách, které jsou kvalitně provedeny pod dozorem s použitím správných a nejenom těch nejlevnějších materiálů. Ten povrch při použití drenážní fólie je prakticky bez sporů a bez dutinek. V čem je princip použití drenážní fólie? Ona odvádí přebytečnou vodu z povrchových vrstev toho betonu při zrání a tím pádem omezuje jakýkoliv vznik právě lunkrů, dutinek i povrchových trhlin v těch vrstvách, právě které jsou nejvíc citlivé, nejvíc ve styku s tou vodou. Takže drenážní folie má to svoje háčky, které si ukážeme asi ještě za chvíli. Použití difuzně uzavřené folie na spodní líce stropů. Opět doporučení, nejde o to, že bychom ji museli používat, ale je to doporučení, které brání prostupu těch plynných prostředí, znova říkám, jak kysličníku uhličitého nebo vzduchu vůbec, tak vodní páry nad hladinami do té relativně subtilní stropní konstrukce a tím pádem chrání konstrukci stropu proti korozním vlivům. Výsledek může být i takhle relativně hezký. Samozřejmě to něco stojí, na druhou stranu to je vyváženo tím, že můžeme ušetřit něco málo na tloušťce a něco na vystužení, protože při použití takovéto folie se prakticky nemusíme starat o onen zmiňovaný mezní stav trhlin. No, součástí těch vodojemů, jsme říkali, jsou hydroizolace. Tady vidíme příklad realizace sice na rekonstruované střeše, ale to je totéž jako na novém vodojemu, hydroizolace z asfaltových pásů, která je, domnívám se, v dnešní době stále ještě nejběžnější, i když se už stále častěji potkáváme s hydroizolacemi z folií, vesměs z polyetylénu. Ty asfaltové izolace mají jednu z mého pohledu velkou výhodu. Za prvé umí s nima pracovat kdejaký vůl na té stavbě, omlouvám se někdy za výraz, který mi ujede, a jsou relativně snadno opravitelné. Ty foliové izolace, jejich protržení se obtížně svařuje a obecně i styky těch jednotlivých folií jsou na stavbě těžce proveditelné.
Potom, co uděláme hydroizolaci, přistupujeme k tomu zasypání, nejdřív standardní zeminou, posléze ohumusování. Na tom spodním obrázku už vidíte trošku náznak, že tam je použitá ta právě folie jako hydroizolace a že už tam je jakési zvlnění a myslím si, že na dalších obrázcích si ukážeme, jaké problémy to obecně může vyvolat. Většina vodojemů není navržená tak, aby po nich mohli jezdit buldozer nebo bagr. Zejména se to týká starších vodojemů, které mají omezenou únosnost, ale dneska už naštěstí nemusíme spoléhat na jožu s krumpáčem a lopatou, ale máme takovouhle malou mechanizaci, pomocí které můžeme i relativně velké objemy prací s jakousi dodatečnou ruční prací vytěžit, nasypat, uhutnit a tak dále. Součástí projektu by vždycky mělo být i statické posouzení právě na mechanizaci, která bude po stropě objektů pojíždět. Zmiňoval jsem se ve svém předchozím povídání o vnitřních vystýlkách nádrží. Tohle je příklad, jaksi nikoliv z Česka, tohle je, myslím, z Rakouska, použití desek vyplastování integrovaných do betonu pomocí NOPů, které jsou celoplošně integrované a ta vystýlka je posléze posvařovaná zevnitř z toho návodního líce a je tím pádem dokonale vodotěsná. Tady už se dostáváme do úplně jiné kategorie těsnosti a mohli bychom často prohlásit tyto nádrže, že zařadíme do skupiny A pro zkoušku vodotěsnosti, tedy s nulovým únikem. No a možná pár takových odstrašujících příkladů, co se také může dít. Toto sice není snímek z vodojemu, ale jistě se i na stavbě vodojemu děje totéž při realizaci jakési takzvané bílé vany, což je jenom vodojem na ruby. Jsem byl svědkem toho, jak jednak v tom levém horním snímku vidíte, při čerpání betonu ty chlapi si tam pouštějí hadicí další vodu, aby se jim ten beton líp roztahoval. No, tím ten beton totálně degradují. Nejenom, že bude nehomogenní po ploše, ale bude mít výrazně jiné vlastnosti, bude mít mnohem větší smršťování a podobně. No a dalším zlozvykem je to, co vidíme na pravém obrázku, že chlap od mixu si do mixu naleje další vodu navíc, aby se mu ten mix lépe vyprázdnil. A to je opět voda ve větším množství, než je nutné pro tu záměs. Časté vady, které se kterými se můžete na stavbě potkat a je úkolem technického dozoru tohle hlídat a takový blbce ze stavby vyhnat s odpuštěním. No, s čím se můžete výjimečně potkat je tak tady na těch obrázcích neštěstí, zase nejde o vodojem, ale jde o nádrž, sice jiného charakteru, ale nádrž, kde vidíte, že ta výstuž je tak hustá, že tam zrnko betonu nepropadne mezi ním, kde jsou konstruktivní ustanovení, kde jsou požadavky na soudržnost mezi betonem a ocelí a podobně. Takže jak při projektování, tak při realizaci na stavbě je potřeba toto hlídat. Chyby, které se stávají na stavbách, jsou různého charakteru. Tady ten obrázek je možná málo zřetelný, to se velmi obtížně fotí, ale došlo tam prostě k tomu, že zesilující výstuž nad sloupy, jak jsme si tam ukazovali předtím to šachovnicové betonování. Tady prostě ten zhotovitel položil na tu již dříve provedenou osnovu horní výstuže a tím pádem horní výstuž měla nad sloupy celkem 4 osnovy namísto 2 podle projektu. Buď by to vedlo k tomu, že musíme celou plochu udělat tlustší, protože aby jsme měli rovný beton. No a tady to nakonec vedlo k tomu, že tu výstuž převazovali. Takže tady je zase důležitý úkol jak technického, tak autorského dozoru ohlídat správné uložení výstuže. Chyby v uložení výstuže můžou být různé. Já už se zase pokusím trošku zrychlit. Vidím, že plácám už hodně dlouho a ještě jsem se nedostal k rekonstrukcím. Takže chyby v uložení projektu, co se týče polohy, krytí a podobně. K chybám dochází při betonáži, v místě pracovních spár, v místě prostupů. To jsou velmi citlivé body, kde beton má prostě nějaké vlastnosti a musíme umět řádně zpracovat, řádně provést a podobně.
Jinak se vystavujeme riziku, že tam budou hnízda, dutiny, průsaky a budeme je velmi obtížně sanovat ještě před uvedením do provozu. No, říkali jsme drenážní folie, že je doporučujeme, ale může se taky stát to, co uvidíte na tomto snímku nebo těchto snímcích, že prostě zhotovitel tu drenážní folii nevypne a výsledkem je něco, čemu já bych řekl struktura sloní kůže nebo něco podobného s řadou vráz, kde sice nejsou jednotlivé dutinky a pory, no ale pro hygienu toho povrchu, pro oživení a tak nám tady vznikají navíc další místa, která se obtížně čistí a podobně neštěstí. Jenom v důsledku technologické nekázně a možná taky trochu ušetření na nekvalitním typu té drenážní folie. Takhle vypadají obecně lunkry, dutinky a pory v odbedněném betonu bez užití té drenážní folie. Dá se tomu velmi obtížně zabránit. To hutnění a ukládání musí být velmi kvalitní, přesto tam vždycky nějaké dutinky a pory vznikat budou. Projekt může jejich velikost omezit a potom předepsat, že všechno, co bude větší nebo bude toho víc, tak se bude muset zasanovat. No, zmínil jsem se tady o možných komplikacích při provádění hydroizolací stropů s folií. Tady vidíte velmi ilustrativní příklad, jak tepelní účinky, prostě oslunění té folie, která je položená na vodojemu, způsobí její zvlnění a my na ní posléze sypeme hlínu toho zásypu a každá takováhle vlna, každá takováhle baule je rizikovým faktorem pro protržení, že jo? Nebo jakékoliv poškození při těch pracích, které na tom povrchu následují. Takže foliové izolace ano, ale mají svá rizika. I ty vystýlky na spodním líci mají svoje rizika. Ze stejných důvodů, z důvodu teplotního vlivu, může dojít ke zvrásnění té položené difuzní folie na povrchu betonu a při betonáži tam budou zase vznikat takovéhle nešťastné, řekněme, prohlubeniny, imperfekce, které jistě jsou jaksi v neprospěch toho díla. No a ještě jedno upozornění, myslím, že v těch předchozích slajdech někde zaznělo, že zásypy vodojemu musí být řádně hutněny. Tady vidíte příklad vodojemu, který není starý ani rok a k jakému došlo sednutí nehutněného anebo málo hutněného zásypu a obsypu toho vodojemu. Když to není obsaženo v projektu, tak to zhotovitel přece neudělá, že jo? Protože to stojí nějaký peníze. Takže toto musí být i v projektu samozřejmě obsaženo, požadavek na hutnění a požadované parametry. Jinak se dá říct, že i hutněný násyp samozřejmě sedne a sedne v hodnotě, řekněme, centimetru, možná 2 centimetrů na mocnost, na 1 metr mocnosti toho násypu. Nehutněný obsyp a zásyp může sednout až o 10 cm na metr mocnosti násypu. Takže když budete mít násyp u stěny vodojemu 5 metrů vysoký, tak to sednutí klidně může tvořit 0,5 metru. Dochází potom k odhalení stěn vodojemu a podobně. No, můžeme asi přeskočit už chyby, které se stávají při provádění ostatních konstrukcí, střech a podobně, prvků PSV, které už s tou vlastní nádrží mají jenom jaksi úzkou souvislost. Posledním nebo třetím bodem toho mýho povídání bude to, co se bude týkat rekonstrukcí vodojemů. A zase jsem se pokusil nejdřív o jakýsi obecnější pohled. Nejdřív zásady navrhování. Chybná strategie by byla obnovit jenom to, co už tam bylo, protože se to poškodilo, protože to nebylo dobře, že jo? Klíčová otázka při rekonstrukcích nezní, jak sanovat, ale kdy už nesanovat, prostě kdy tu konstrukci v uvozovkách zbourat, pardon, jsem přeskočil, a nahradit tý konstrukcí novou. Preferovat při betonování před tenkovrstvými reprofilacemi. Opět krátká poznámka, tenkovrstvé adhezně kotvené reprofilace z principu budou mít omezenější životnost než při betonování a existují studie, třeba ŘSD, že průměrná životnost i slušně provedených sanací se bude pohybovat do 20 let.
Musíme chtít vyšší kvalitu, musíme chtít vyšší životnost, takže preferujeme, pokud to jde, něco jiného než jenom tenkovrstvé adhezně kotvené sanace. A žádná sanace nezajistí stejnou spolehlivost a životnost jako nová konstrukce. Při návrhu sanace, při rekonstrukci nás čekají obecně tři volby, tři rozhodnutí. První, zda sanovat nebo nahradit. To už jsme si říkali na základě diagnostiky, ekonomického porovnání a podobně. Druhý rozhodnutí nebo volba, zda zvolíme tenkovrstvou reprofilaci nebo mechanicky kotvené přibetonování s odkazem na předchozí slide. A třetí volba, rozhodnutí, zda použijeme minerální vrstvy, tedy řekněme ony malty, sanační a reprofilační malty, a nebo nějaké vystýlky nebo jiné nátěrové a podobné systémy, jako jsou polyetylenové desky, folie, skolaminátové nebo skleněné desky a tak dále. Tohleto rozhodnutí musí být provedeno dostatečně včas, dostatečně zodpovědně a se zohledněním všech faktorů, které známe a o čem víme na tom stávajícím vodojemu. Projekt musí tedy definovat i podmínky a požadavky na sanace, vlivy prostředí, statické působení a materiálová omezení. U vodojemu opět musíme upozornit na vhodnost pro styk s pitnou vodou. A opět jako u toho nového betonu, součástí by měla být technická specifikace sanací. A ta musí obsahovat zejména nějaké požadavky, které jsou tady dále citovány. Dovolil jsem si tady jenom takovou velmi kratonkou ukázku, jak by mohla vypadat technická specifikace jedné relativně jednoduché sanace, co všechno v ní bude, požadavky na materiálové vlastnosti, požadavky na provádění, citace norem a tak dále. Důležitou součástí jaksi podkladů a požadavků pro návrh a úspěšný návrh a provedení té rekonstrukce je provedení stavebně technického průzkumu. Je zásadní a rozhodující podmínkou, matematici by řekli nutnou, nikoli postačující, pro úspěšnou sanaci. Měl by obsahovat tyhle ty tři barevně vyznačené části, nosní konstrukce, ostatní prvky a stav podloží zjistit. A ten průzkum, zejména u větších staveb, obvykle bychom etapizovali na nějaký předběžný, podrobný a doplňkový. A informační hodnota toho stavebně technického průzkumu i doporučení, která z něj vycházejí, bude záviset samozřejmě na správné definici požadavků, na odborné zkušenosti zhotovitele toho stavebně technického průzkumu, na rozsahu a době zpřístupnění těch prostor, které sanujeme, protože si představme, že budeme rekognoskovat vodojem, který je ve funkci a nikdo nemůže vypustit na 2 měsíce, aby si tam někdo hrál a zjišťoval každý milimetr čtvereční, v jakém je stavu. No a samozřejmě na správné interpretaci toho průzkumu a i zkušenosti, tedy zejména zpracovatele toho projektu. Co by měla obsahovat zpráva? Průzkum by měl být co nejaktuálnější vzhledem k termínu realizace té rekonstrukce. Průzkumy, které jsou staré 5 nebo 10 let, jsou téměř bezcenné, protože korozní stav se od té doby mohl velmi výrazně změnit. Interpretace, co je důležité říct, cena stavebně technického průzkumu ovlivňuje návrh a provedení prací, jejichž hodnota je o několik řádů vyšší, než je cena toho průzkumu. Takže vyplatí se těch v uvozovkách pár korun nebo pár tisíc nebo pár set tisíc do toho průzkumu dát a mít lepší podklady pro kvalitní provedení jak návrhu, tak provedení toho sanačního zásahu a rekonstrukce. Požadavky na provedení sanací jsou tady zase citovaný a já si tady dovolím trošku odskočit do zahraničí. Byl jsem svýho času účasten nějaké konference, respektive kolokvia o navrhování vodojemů, kde v Německu, v Esslingenu, tam přednášející prezentovali to, co v těch německy mluvících zemích je zvykem. A u nás je pořád zvykem, že rozhodne cena, že jo? A tady nám ukázali, jak ve Švýcarsku na relativně velkém vodojemu, 25 000 kubíků, jaká byla kritéria pro výběr zhotovitele těch sanací.
Přečtěte si tady, že ze 100 bodů 20 dělali firemní prezentace, 10 dělala fyzická osoba vedoucího projektu, 10 bodů dělal vedoucí těch sanačních prací, to čemu říkáme polír nebo mistr nebo něco takového, 20% materiálový systém, 10% projekce, 10% garance a cena dělala 20% ze 100. Takže to jsou zkušenosti, já se nerad obvykle obracím, jako říkat na západě jsou na tom líp než my, zdaleka to není pravda, ale zrovna na tomto konkrétním příkladu si myslím, že jaksi předběhli tu naši reálnou zkušenost. Co je podstatné, je při provedení sanací hladkost povrchu, o které jsme se už zmiňovali, a tady červeně upozorňuji na to, že neexistuje uznaný obecně platný etalon, abychom řekli, taková a maková, ta povrchová úprava má být taková, má mít hladkost, tak a tak má povrch vypadat. Neexistuje na to norma, neexistuje na to TKPčko. Obecně si myslím, že by bylo velmi vhodné, aby pro vodní hospodářství vznikl samostatně TKPčko, technicko-kvalitativní podmínky, obdobné, jako má třeba ministerstvo dopravy a ŘSD, silnic a dálnic pro sanace na komunikacích a na mostech. My nic takového nemáme a jak my projektanti, tak potom dozoři a realizátoři se potýkají s tím, že ty podmínky jsou někdy jenom velmi vágně určené, bez nějakého, řekněme, standardu a legislativního podkladu. Tady vidíme, jak všelijak může vypadat ta povrchová vrstva. Omlouvám se, zase zkusím přepnout na kvalitnější zobrazení. Nevím, jestli vám se to ukáže trošku lépe. Struktury jsou tedy samozřejmě různý v závislosti na zrnitosti materiálu, na způsobu nanášení, na způsobu povrchové úpravy a podobně. No obecně to, co vidíme nahoře, je určitě pro vodojemy nevhodné. Pro vodojemy určitě jsou vhodné spíš takovéhle struktury hladkosti toho povrchu. A schválně upozorňuji na ten pravý obrázek dole, kde je vidět, že jsou tam viditelné i tahy třeba hladítka a ty by obecně neměly ničemu vadit. My neděláme pohledový beton, na který se bude obdivně dívat zahraniční delegace. Děláme beton účelový, děláme povrchy, upravujeme povrchy, které musí splnit nějaké funkce a krása je tady v tom případě až jedním z posledních kritérií. No, s čím se potkáváme, to je otázka i toho stavebně technického průzkumu, oživení, stav nádrže po vypuštění, jak vypadají běžně vodojemy, jejich korozní stav. Tady skutečný stav po, řekněme, 20-25 letech provozování vodojemu. Jak vypadají jednotlivé pracovní kroky při tom provádění sanací, že obourání výstuže, její ošetření a podobně. Vysokotlaké tryskání betonu a jeho přetůprava. Postupné nanášení jednotlivých vrstev při té rekonstrukci, hrubá lokální reprofilace a potom plošná jemnozrná vrstva, možná ještě i s nějakým povrchovým nátěrem nebo přinejmenším tedy hlazená. Co by mělo být zcela jistě součástí každého, jak projektu, tak realizace, je provedení referenčních ploch, na kterých zhotovitel ukáže na konkrétním materiálu a na konkrétní technologii, jak ten výsledek bude vypadat. A současně na těchto referenčních plochách si odzkoušíme, jaká je přídržnost pomocí odtrhových zkoušek. Toto musí obsahovat i ten projekt a musí to být samozřejmě zahrnuto také v cenách. Prostě každý takovýhle špás něco stojí, provedení referenční plochy i zkoušky jsou otázky 10 000. Nemůžeme chtít, aby toto dělal zhotovitel jaksi z vlastní kapsy. Pár ilustrativních obrázků sanace průvlaku s mechanicky kotvenou inertní sítí a ruční aplikací s těrkováním. Naopak plošná sanace panelů s mechanickým přikotvením sítě a strojním stříkáním malty. V téhle ploše se to už asi ani ručně provést pořádně nedá. Říkali jsme, že preferujeme v novém stavu konstrukce bez tyčových prvků a obecně často i bez původních tyčových prvků, které buď musíme obtížně sanovat, anebo, jako je tady na tom obrázku ukázáno, raději obetonovat, masivně obetonovat.
tady preferovat zase to přibetonování před tou tenkovrstvou sanací a stropní konstrukci s původními trámy a průvlaky raději schodit a postavit novou, protože sanace budou mít omezenou životnost, vysokou cenu, obtížné provádění, obtížnou kontrolu, prostě řadu negativ, takže když můžeme udělat nový strop, bude to jistě lepší. Tady vidíme snímky z obetonování původních sloupů, který mě osobně vždycky připadá, jak si škoda ten beton bourat, odvážet ho a někde ho skládkovat, když to můžu využít a obetonovat ty sloupy. Tohle asi můžeme přeskočit, betonáže stropu, případně trhliny, které tam vznikají. A upozornil bych tady na to, že v současnosti máme jaksi relativně nové nebo některé úplně nové technologie a materiály, které při rekonstrukcích používáme nebo používat můžeme. Může to být rozptýlená výstuž, inertní vlákna, která jsou často obsažena už přímo v pytlovaných reprofilačních směsích. Inertní výstuž ve formě prutu a sítí buď na bázi uhlíkových vláken, nebo sklaminátu, nebo dlouženého polypropylénu. Vystýlky ve formě folií, vystýlky ve formě desek, polyetylen, polypropylen, nebo dokonce vyvložkování sklem. Výjimečné, ale i v českých podmínkách použitelné. A opět pár ilustrativních fotek. Tady jak stěna, tak sloup sanovaný tenkovrstvě, ale nikoli v adhezně, ale právě s inertní sítí, která je mechanicky kotvená, rovněž inertními kotvičkami do toho původního betonu. A nemusíme se u ní starat o tloušťky krycích vrstev, právě proto, že má tu jaksi odolnost proti korozi. Vystýlky z desek. První příklad v Česku vůbec provedený, malý vodojímek, památka ve Friedlandu, takhle tvarově relativně složitý. A tady v finále vystlání polyetylenovými deskami typu hydroklik. Vidíte, že všechny možné tvary je možné, je ten materiál schopen jaksi obložit a i přes nějaký problémy, kde se našly nějaké trhlinky a úniky, tak se to posléze opravilo a dneska ten vodojímek je, myslím si, už více než 10 let ve funkci. Vystýlky z folií. Upozornění zase, folie budou jistě oproti deskám mnohem citlivější na mechanické poškození. No a dovolil jsem si možná i v reakci na požadavek pana magistra Paula tady pár slajdů z rekonstrukce zhruba před sedmi lety skončené, vodojem Laurová v Praze, vodojem 2,5 tisíce kubíků z 20. let minulého století, s řadou poruch, tohle je fotka jaksi původního stavu, takhle vypadalo, je vidět, že ten vodojem nebyl zasypaný celý, že to je vodojem sice zemní, ale pouze z části obsypaný, z částí konstrukce, která byla posléze obložena obezděním nad úroveň terénu. Proběhly nějaké studie, kde jsme se trošku rozmáchli a řekli jsme, bude to tvarově trošku něco atypického, pohybujeme se v tom intravilánu, tak neudělejme něco, co je úplně fádní. Výsledkem nakonec po dohodě s provozovatelem nebylo to, co jsme si představovali my, jako skleněnou fasádu, ale fasáda z nějakých lamel, protože byla obava, že tam lidi budou házet kameny na to sklo. Takže tady máme lamely s nějakým barevným řešením. No ale to není to nejpodstatnější. Tady už vidíme potom nějaký výsledek, včetně čerpací stanice a manipulační komory. Podstatné bylo, proč se ta sanace vůbec dělala. Ta konstrukce byla silně poškozená, porušená trhlinami tak, že se v ní neudržela voda. A prakticky neexistovala jiná možnost, než buď ten vodojem zbourat, anebo ho vyvložkovat, aby ta vlastní vložka byla sama o sobě vodotěsná. Byly tam takovýhle poruchy na dilatacích, relativně velké a široké spáry, takže návrh a provedení potom bylo takové, že byl zbouraný komplet strop obou nádrží a komplet manipulační komora, včetně základů. Zůstala nám tam vana obvodových stěn, které se o něco snížily, protože nám odpadly trámy a průvlaky a vybetonovaly se do té vany nově sloupy do plastového bednění, které tam už zůstalo jako ztracené.
Vybetonoval se strop s užitím té difuzně uzavřené folie na spodním líci a se správným vystužením. A posléze se aplikovala celoplošná vystýlka pomocí materiálu typu hydroklik na mechanicky kotvené lišty. Do těch lišt se ty desky takzvaně zaklapnou nebo zakliknou právě pomocí soustavy nopíků, které na sobě mají. A na těchto lištách se posléze ty desky k sobě, jednotlivé desky, jednotlivé pruhy se k sobě svaří. Součástí jsou i desky nebo prvky jiného toho celoplošně kotveného typu, protože nějaké jímky už se ani nedá pořádně udělat z toho hydrokliku, tak se vyrobily předem, osadily a zabetonovaly. A takhle to vypadalo. Obecně jak u těch vystýlek kontaktních nebo s mezerou, tak u těchto mechanicky kotvených je jedna velká výhoda. Pokud tyto vystýlky svaříme s prostupujícím potrubím ze stejného materiálu, tedy z polyetylénu, ten spoj bude dokonale vodotěsný. A nemusíme se starat o vodotěsnost betonu kolem trubky a podobně. Takže to je, řekl bych, další z výhod možného vystlání. Tady vidíte právě provádění těch prostupů a vystýlek. Stav před tím extruzním svažováním, tady možná v detailu už by bylo vidět, že části už jsou extruzně posvažované právě na těch lištách, které jsme viděli v tom předcházejícím obrázku. Detaily, korozi vzorné vystrojí, žebříky, schodiště, přelivy a podobně. A výsledné dílo celoplošně, včetně dna a sloupů s těmi plastovými mechanicky kotvenými vystýlkami a s fólí difuzně uzavřenou na stropě. Ukážeme si, že i toto řešení může obsahovat vady, jak z provedení, nebo zejména tedy z provedení, ale nejdřív si ukážeme vady jiného charakteru, se kterými se potkáme. Při použití složek, které v sobě budou mít buď ty organické nebo polymerní složky, tady v tom případě to byly třeba latexové barvy, tak i na, řekněme, površích suchých do armaturních prostor můžete vidět potom takovéhle oživení, které vzniklo ve stáří měsíce po provedení té sanační hmoty. Měsíc potom máme celoplošně zelenou stěnu. Šílená věc. Problém složení sanačních hmot. Prostě preferovat jednoznačně hmoty s minimálním nebo žádným obsahem polymerů. Obdobně mohou napadat povrchy nejenom řasy, ale i jiné mikroorganismy. Tady v tom případě to byly kultivary penicilínu. Vzduchem proudí jaksi spory penicilínu. Z legace jsme navrhovali na té vodárně, aby to sbírali a lisovali z toho prášky. No, je to hloupej for, ale musela se potom tato plocha očistit pomocí nátěrů s obsahem stříbra. Zase to něco stojí. Chyby, se kterými se můžete potkat, a jsou svým způsobem nečekané. Stropy, které jsme ještě nedávno považovali za naprosto dokonalé, před 40 lety provedené ze spirolů, tak zjišťujeme na řadě staveb, že v dutinách těch spirolů je voda. Ať už tam vnikla průsakem nebo difuzí z toho neošetřeného spodního líce, tak ty dutiny jsou plné vody. A ta voda tu a tam taky může vytejkat, je to naprosto nekontrolovatelný prostor. I tomuto je potřeba věnovat pozornost při rekonstrukci a při stavebně technickém průzkumu. Tohle je příklad takové nádrže, kde kromě téhle vody v dutinách se zjistily ještě řady dalších skrytých vad, třeba na klíčových nosných prvcích koroze, původně špatně obetonované výstuže, kterou ale nezjistíte běžným stavebně technickým průzkumem až při masivnějším odbourání na místě. Obdobně uložení průvlaků, prostě tam nebylo zabetonování, ty pruty byly uloženy a obezděny porobetonovými tvárnicemi, bez jakéhokoliv zakotvení, naprosto v nesouladu s projektem a s tím, jak to mělo vypadat. No a i na tom vyvložkování se nám mohou projevit poruchy. Toto je do jisté míry kuriozita. Právě na té laurové se projevily nedostatky postupu prací, protože vodojem měl být vyvložkován, řekněme, někdy v březnu nebo v únoru. Čas sklouznul. Dělalo se to v letním období.
kdy vodojem ještě nebyl zasypaný a beton má jinou teplotní roztažnost než to vystlání. Na ten nezasypaný strop se opřelo slunce, teplota uvnitř stoupla až možná ke 30 stupňům a docházelo tam, na tom obrázku je to krásně vidět, ke zvlnění těch plastových desek na betonu, který se naopak takhle neroztahne, že jo, a k poruchám, řekněme, i těch svarových spojů. Takže zde je velmi potřeba dbát na správnou časovou souvislost. Jenom si představte, že tento vodojem, aby se mohly ty desky dosvařovat, tak musel být klimatizován. Klimatizujeme tam 3500 kubíků jední nádrže, aby jsme docílili nějaký rozumný teploty. Na tom samém vodojemu podcenění, kotvení potrubí a silových účinků. Potrubí se nám tam posléze vytrhalo, ty betonové bločky zabetonované tady do plastových úpalků trubek se vytrhaly, došlo i k porušení vodotěsnosti a muselo to se to řešit dodatečnými, řekněme, vaničkami, dobetonováním a dovařováním. Takže i ty nové technologie, jako každá jiná technologie, mají svá rizika, která je potřeba znát a pokud možno se jim vyhnout. Plácal jsem hodně dlouho, omlouvám se, že jsem možná už trošku přetáh čas, ale doufám, že vás aspoň něco z toho zaujalo. Nebojte se mě kontaktovat na této uvedené mailové adrese, případně telefonicky, a jsem prostě k dispozici a budu se muset skutečně během pár minut omluvit a běžet na stavbu. Takže děkuju vám za pozornost, ještě jednou děkuju organizátorům za možnost tady vystoupit. Naschledanou. Pane Žíre, naschledanou, my moc děkujeme za tohle komplexní vystoupení vaše. Už jste to naznačil, že by bylo možné vaší přednášku nebo ty podklady zveřejnit na webových stránkách, my tak rádi uděláme a samozřejmě teda upozorňuji na to, že to, co jste tady teď slyšeli, tak budete možnost se k tomu mít možnost vrátit, protože celý webinář nahráváme a bude na našem YouTube. Stejně jako předchozí vystoupení pana kolegy Skejbala ze Želivky v loňském roce, které, pokud jste ho neviděli, všem vřele doporučuji. Dohromady tyhle dvě přednášky bych řekl, ukazují, na co všechno je potřeba si dát pozor při realizacích, ať už teda novostavebnou rekonstrukcí. Takže ještě jednou moc děkujeme. Ať stavba, kterou právě dozorujete, proběhne co možná nejlépe a snad někdy zase naviděnou u nás na Modárenském čtvrtku nebo kdekoliv jinde. Doufám taky. Děkuju a naschle. Naschledanou. No a my uděláme střih trochu generační, uděláme trochu i střih tematický a to, co tady vidíte, je skutečný člověk, to je inženýr Kužel z vodohospodářské inženýrské společnosti v Praze. Já jenom řeknu krátce, že to, co za mnou vidíte v tom falešném pozadí, tak je vodojem, který je z dílny této projekční kanceláře, která se vyznačuje velmi citlivým způsobem vkládání vodojemů do, ať už teda do krajiny nebo do měst. A to taky bylo, to byl taky důvod, proč jsme oslovili právě pana Lukáše Kužela, jestli by se nepřipravil povídání. A on to pojal opravdu velmi, velmi moderně. Já se na to hrozně moc těším. Takže jak už jsme říkali, umělá inteligence vedená šikovným projektantem. Takže pane inženýre, vítejte u nás. Ještě jednou se moc omlouvám za ty organizační přesuny, kterými jste se dostal až sem, ale já věřím tomu, že účastníci vydrží vaši přednášku velmi rádi, a protože se na ní určitě těší stejně jako já. Máte slovo. Tak dobrý den, já děkuju za předání slova. Jsem rád, že se na tuto přednášku dostalo. Bude se mi navazovat náročně od inženýra Schybala, jelikož ten vlastně to kvantum času, kterému tomu oboru věnuje, tak je téměř čas, kdy tady po tom světě běhám. Takže jsem si údem takhle zaspomínal, když jsem na inženýra Schybala ve své jakoby projekčním začátku chodil navnímávat jeho přednášky, takže to byla taková částečně nostalgie, když jsem ještě víc projektoval, než mě život zavedl profesně trochu jinde. S tou umělou inteligencí, když to takhle jako přednesu, tak neobávejte se nějakého scénáře, že bych tady pustil nějaký tlačítko a ta umělá inteligence by to za mě odprezentovala, to určitě není záměr, ani by to tak obecně nemělo fungovat.
To téma je takové hodně obšírné, co jsem od organizátorů dostal jakoby volnou ruku, tak je to opravdu volně pojaté. Tou umělou inteligencí začneme, něco tam málo na tom ukážu a vlastně i skončíme a mezi tím se budu věnovat spíše rekonstrukci menších modémů do nějakých třeba 200 kubíků, ze kterou máme zkušenost. Abych úplně nezapomněl představit naši společnost, tak Vodohospodářské inženýrské služby, často zkracované jako VIS, který sídlí v Praze, tak neřešíme jenom jakoby projekční práce, ale zabýváme se kamerovými prohlídkami. Děláme rozbory vod, geodetické práce, které s tou projekční činností hodně úzce souvisí. A kromě toho projektování ještě děláme i v menší míře dozorování a nejenom těch našich staveb, samozřejmě i projednávání a v neposlední řadě takzvané ochraňování pohotovostních zásob pro Středočeský kraj, kdy zejména při živelných pohromách, v nějakých těchto událostech máme jakoby takový řídící centrum v Praze pro posílání různých mobilních upraven vod a tak podobně. Když vlastně ještě zmíním tady tohle logo společnosti Vodovody a kanalizace Mladá Boleslav, tak je to dáno tím, že díky ním jsme před mnoha lety se dostali k možnosti projektovat hlavně tedy rekonstrukce vodojemu, taková specializace. Čili máme určité know-how a máme s touhle společností mnoho společného a nějakým způsobem navazuju na minulou sekci vodojemu jedničku před měsícem, kdy pan Zahrádka, jakoby vedoucí provozu upravny, to trochu nastínil, proč ty vodojemy tato společnost vodárenská rekonstruuje a provozuje tak, jak je provozuje. A jeden z důvodů je vlastně bezchlorový provoz a ten vyžaduje zejména, aby ta infrastruktura byla v perfektním stavu. Tak, ať se trochu posunu, určitě vás nebudu chtít dlouze trápit. Věřím, že se dostaneme do nějaký půl hodinky. Všiml jsem si, že těch účastníků kolem 40 je, tak budu rád, když vydrží. Já možná začnu takhle jenom jednoduše. Když si vezmu na pomoc tu onou umělou inteligenci, tak zkusme ji nacpat pojem CZVA. Tady vidíte vlastně jakoby nahrávku odpovědí. Doufám, že to jde nějakým způsobem vidět. A je to přečtení. Čili první dotaz byl, co vlastně zkrátka CZVA představuje. Na to úplně ona umělá inteligence neuměla odpovědět. Jenom pro upřesnění, je to jakoby ChatGPT od OpenAI společnosti, která je jedna z mnohých možností, jak si s tou umělou inteligencí dneska lze hrát. Takže vrátím se k tomu našemu tématu. Asociace provodů, když to trochu upřesníme, tak hned vidíme, jak se nám ten robot rozkecá. Čili, že to je nějaká česká nezisková organizace, která řeší vodu, vodní zdroje, podporuje nějaký výzkum a vývoj, posilování spolupráce mezi odborovými skupinami a celkově se zabývá vodním managementem České republice. Berte to tak, že to je jakoby systém umělé inteligence, který není aktuálně napojený jakoby přímo na internet, byl tedy cvičený na základě nějakých sad vstupních dat, čili nehrabe si pro ty odpovědi do internetu, což je asi dobrý zmínit. Od toho fungují víceméně i jiné umělé inteligence, například vyhledávač od Bingu aktuálně, čili od Microsoftu, který je vlastně napojený i v té free verzi, která je zadarmo pro volné použití do internetu. Tak, takže necháme to tady dojet a myslím, že už nic dalšího není. Tak poděkujeme umělé inteligenci za odpověď, pojedeme dál. No a druhý a poslední z těch úvodních slajdů, kdy se umělé inteligence zeptáme na to konkrétní naše téma, čili
Obecně vodárenský čtvrtek a téma vlastně vodojemu. Nasypem do něho vstupní informace, čili jak vnímá vodojem, jakoby nějaký prvek k akumulaci pitné vody. A dáme mu to ještě složitější, řekneme mu, aby do toho zatáhl pojem veřejného prostoru a krajiny. Takže už se zase rozkecává pro ty, kteří třeba to hůř vidí, tak jedná se o akumulace pitné vody, která je známá jako vodem, nějaká nádrž na shromažďování vody, ukládání a distribuci, která se vlastně nachází v tom veřejném prostoru nebo v krajině, že se používá k zásobování veřejných budov, taky zajímavý poznatek, školy, nemocnice a tak dále. A že se nacházejí v blízkosti zdrojů vody, taky zajímavé tvrzení, že to má takhle zmáklý, že to opravdu takhle funguje. A že se vodojemy používají k zásobování vodou třeba pro zemědělské nebo průmyslové účely, typicky nějaké závlahy, nějaké chladící vody pro elektrárny, chov hospodářských zvířat, a že se nacházejí v odlehlých oblastech, mohou být stavěny ručně nebo současně jako přehradní systém, to je taky zajímavý poznatek, čili vodojemy často bývávají někde trochu stranou na nějakém vyšším místě, aby tlakově uspokojili ty potřeby toho spotřebiště. A naopak, když jsou na okraji spotřebiště nebo uvnitř v intravilánu, což je naše téma, tak bývají často vybaveny takzvanou automatickou tlakovou stanicí, která vytvoří nějaké vyšší tlakové pásmo v té distribuční síti toho vodovodu, tak aby i ty domečky, které jsou v blízkosti vodojemu, mohly být a výškově na stejné úrovni mohly být kvalitně zásobeny. Takže to je taková úvodka té umělé inteligence a půjdeme víc jakoby do praxe. A to je ukázka vlastně rekonstrukce opravdu malušenkého vodojemu, když to tak řeknu, Boseň, která je v působnosti teda vodovodu kanalizace Mladá Boleslav. Je to pouze jednokubíkový, 75 krychlový vodojem, který byl původem postaven v divokých 90. letech. Proto i ta konstrukce víceméně vypadá jak vypadá. Typický prefabrikát s trýznivě vypadající plochou střechou, opelichaný jak starší liška, když to tak ještě zjednoduším. Jdou vidět i nějaké, nechci říkat zrostlé stromy, ale porosty, nálety, které tam nemají co dělat, protože narušují konstrukci. Mají snahu až prorůst do akumulací, vysávat tu vodu, jak se často děje i na vodovodních potrubích. No a pak si pánové vlastně z Boleslavy řekli, že i tenhle vodojem, zvlášť když je takhle krásně umístěn do prostředí HKO v chráněné krajinné oblasti Českého ráje, trochu jakoby na okraji. A je takhle citlivě umístěn do skalních různých vystupujících masivů a jak se to dá pěkně navrhnout a posledně i zrealizovat, když ta myšlenka víceméně koresponduje s tím prostředím, do kterého ten objekt je zasazen. Typický jakoby průvodní prvek těchto objektů je provětrávaná fasáda, která chrání tu původní konstrukci. Zapříčinuje to, aby ta vlhkost, která těch vodojemů je typická, tak aby pěkně stoupala z míst, kde nemá co dělat, tam, kde neuškodí, a pak nějaký typický krov, kromě ploché střechy, který nahrazuje tu onou plochou, čili nějaké sedlové, stanové, pultové střechy jsou tady docela v oblibě. Tady je dobrý zmínit, že tahle stavba, kterou realizovala Městská stavební, která se docela specializuje i na tyto specialitky rekonstrukčních akcí záchranu vodojemů, když tak řeknu, tak dostala cenu v roce 2022 Středočeského kraje.
za technickou infrastrukturu a druhou cenu jakoby v jednom tom kole té soutěže jako zvláštní cena ČKITu pro Prahu a střední Čechy. Ještě tady vidím pár dalších obrázků, myslím, že mám pro vás připraveno. Ano, chvilka napětí, já se mezi tím loknu, teď se mi líp mluví. Tak pardon, jedeme dál. Tady nějaký zase pohled na zasluněný vodojem, prefabrikované schodnice vedoucí ke vstupu do vodojemu. A dále, jelikož je to opravdu malý vodojem, tlakové pásmo nepotřebuje dříve zmíněnou ATS-ku, tak je to opravdu malý prostor, výhradně v nerezu, realizovaný včetně sledování potřebných stavů, zejména provozního stavu hladiny vodojemu, nějaké to měření průtoku, odvlčení v poslední době nebo v posledních letech se často navrhuje s nějakým automatickým procesem, kdy ta vlhkost stoupne nad hodnotu, která není pro ten objekt úplně zdravá, tak aby se případně mohlo sepnout, dejme tomu nějaké aktivní odvětrávání, nebo se vědělo, že se něco třeba v tom budému děje, co není úplně dobře. A tady, co vykukuje to PVCčko, potrubí, tak to je vlastně takový komín, který zapříčinuje to odvětrání. V tomhle případě přirozené větrání komínovým efektem klasicky, kdy vidím, že na dalším slajdu uvidíme to vyústění. Typicky ještě obklad z takzvaného bazénového programu, čili tmavě modrá, světle modrá, bílá, která je typická pro ty objekty vodárenské s čistou vodou. Tak tady vlastně, když si vezmu zase na pomůcku to pero laserové, tak tady je to vyústění, které zapříčinuje to odvětrání jednak armaturního prostoru a obdobně se pak realizuje odvětrání těch vodních komor, což je tady tohle, s patřičným zabezpečením proti vniku nějakých cizorodých látek. Většinou tam bývá nějaká etážka, nějaký filtrační tkaniny a podobně, aby se tam nedostali nějaké drobní živočichové, co lítají kolem, zvlášť tomhle prostředí, že jich bude. Takže to je pohled dozad toho vodojemu, tady je ta oblast toho vstupu do těch vodních komor, tady je vlastní nadzemní část té armaturní komory přístupová a když se dostaneme pod zem, tak to byla ta fotka toho armaturního prostoru podzemního s tím patřičným vystrojením technologickým, čili potrubím. Jde vidět, že ta fasáda z toho provětrávaného zdiva pěkně zapadá do toho okolí, nějak nenarušuje, nepřijde subjektivně. Tak, ještě jeden obrázek k tomu budovému boseň, zmíněnovému. Je jakoby osazení vypouštění toho vodojemu, bohužel legislativa aktuálně je tak chápána, že to množství vody při nějakém tom čištění, kdy se stáhne do nějaké vypouštěcí jímky ten zbytkový objem, protože jinak se samozřejmě ta voda, jak si někteří myslí, nebo jak mě praxe dohnala k tomu uvědomit si, že si někdo myslí, že celý objem se může vypouštět takhle zbůhdarma do přírody, ne, že by ta příroda někdy za to nebyla ráda, ale není to úplně účelem. Ale na některých třeba stavních nebo vodoprávní, respektive úřadech si to myslí a pak nás nutí navrhovat obludné objemy na záchyt těchto vod, takže v tomto případě vypouštění je opravdu jenom toho zbytkového množství a typicky tady je do nějakého drénu sakovacího ve formě žabí zpětné klapky, čili ochrana proti zase vniknutí nějakých živočichů, kdy často se stává, že nějaký zvídavý hlodavec, když to tak nazvu, nám může zavítat a dostat se až do armaturního prostoru toho vodojemu. Pak se nemůže mnohdy dostat zpátky a po nějaké době tam začne dělat vpravdu neplechu. Čili to je tohle. A tady poprosím asi magistra Paula, jestli by byla možnost pustit předpřipravené video, nebojte se, nebude dlouhé, jenom kolem minutky, přímo k tomuhle vodojemu. Jestli se slyšíme a... Jdu na to. Super, děkuju. Zkusíme, jak to pojede, jak to bude moc trhaný nebo ne.
je to vždycky s těma videama takové všelijaké. Tak se nechám překvapit. Já? Tak z YouTube, ano. Dobře. Je tam nějaká zvuková kulisa, je to víceméně z dronu realizované. Tak zvuk se, nevím, jestli uslyšíte zvuk. I když, já myslím, že není potřeba, je to spíš takový podkreslení, čili obejdeme se, třeba to ušetří datového toku. Tak já aktuálně vidím jenom ty své slidy, tak těžko teď říct z mého pohledu, co se děje, tak případně poprosím komentář. Já to sleduju ještě na druhém monitoru, připojeném nezávisle, a myslím si, že video by mělo být vidět. No tak super. Tak, super. Funguje to, je to vidět. Tak bezva, tak nebudu rušit, jenom si to můžete vychopat. Máme hotovo, skončili jsme, můžete pokračovat. Tak bezva, díky tady za tuhle technickou pomoc. Myslím, že to video je, když se ho teď představím, přehraju si ho hlavě, tak celkem poutavě s tím náletem, takhle jako by z té okolní krajiny až nějaký detail tomu budému. Takže zasloužilo si to, zvlášť když se podařilo tu cenu takhle získat. Tak jenom teď, pane inženýre, poprosím, budete muset asi nazdílet prezentaci. Jo. My jsme vás vyhnali tím videem z toho. Rozumím. Tak zkusím se nahnat zpátky, takzvaně. Tak a vidíme tady prezentační režim, přejedeme. A jsme tam, kde jsme skončili? Je to tak. Super, tak díky, pojedeme dál. Tady taková suvka, zhruba v půlce přednášky. Tady kolega se dostal na jeden rekonstruovaný vodem, v tomhle případě to byl, myslím, nový dokonce, nějakých 2x1000, kde byla celkem velká armaturní komora, hluboká, a neodvážil se pomalu ani stoupit v nějaké obuvě, počasí venku, i když bylo příznivé a nanesl si na botách nějaké velké množství bláta, tak se přece jenom zul a opravdu se tam dalo pomalu si rozložit spacák a vyspat se, kdyby tam bylo nějaký třeba topení, že většinou to bývá chlad z té vody. A takhle napochodoval po nožkách a exkurze proběhla pomalu bačkůrka. Takže to jenom takhle na uživení. Jdeme dál. Tady třeba ukázka vodojemu zase z dílny vodáren z roku 1913, kdy opravdu stavby tady pomalu za tetička Masaryka byly daleko stavebně vyzrálejší a lépe provedené než v nějakých divokých 70. až 90. let, kdy ten stav toho vodojemu opravdu vydržel dlouho. A tohle rekonstrukce, dejme tomu, nějakých 10 let zpátky, kdy se provedla, nebo 12. A opět jde vidět, jak se celkem vydařila umístit. Na dalších slidech uvidíte, jak je to myšleno s tím formulovým hřištěm. Je to jednokomorovka 60 kubíková, čili opět takové menší zařazení vodojemu, co se týče kubatury. A tady jde vidět na tom levém obrázku, jak navazuje hned fotbalové hřiště. Je to nějakých 5 metrů od brankové zadní čáry. Jedná se teda o vodu, nemyslovice, to jste si určitě už přečetli. A po té rekonstrukci, kdy se chytlo část toho svahu pomocí gabionové stěny, tak se tam udělala jakoby záchytná síť ne pro padající obsluhu, ale pro letící předměty z hřiště. A tady jenom se dělala taková drobná vizualizace, jednoduchá opravdu v té době. A trochu atypicky pro tuhle konstrukci bylo, co je vlastně tenhle prostor. Na uskladnění nějaké zeleniny nebo ovoce to možná mohlo být myšleno taky, ale údajně se tím i popostrkoval vodojem, co se týče výšky, čili pro lepší zásobení toho spotřebiště. Zajímavé. Tak jedeme dál. Teď nás čeká vodojem
vodojem Zavadilka, ten už je trochu větší, má nějakých 2x250 metrů kubických, čili pětistovka dohromady. Teď si přihřeju trochu polivčičku, jelikož je to vlastně působnosti Vaku Beroun, co se týče provozu z 50. let 20. století. Tento vodojem ještě nebyl realizován, jenom tak na okraj, jak občas ta krajina, zvlášť, že je to v zástavbě, víceméně je to místní část hned u Berounu, ono Zavadilka, tak jak vlastně, když do toho zasáhne nějaký patřičný úřad, tak se vymíní z toho návrhu, co je vidět vlevo, čili typicky nějaká sedlová střecha, provětrávaná fasáda. U tohohle vodojemu bylo atypický, že má takhle ze dvou stran přístup do armaturních komor, které jsou oddělené, mezi tím jsou vodní komory. No a postupem času, jak se do toho opřeli úřady v rámci projednávání, tak z toho vznikl jakoby zpátky ten návrh, trochu, který byl k tomu původnímu stavu, kdy byl požadavek opravdu, musíte to udělat tak, jak to bylo původně. Dokonce chtěli okna, aby se do toho vodému mohlo zasvítit, což mnohdy není úplně žádoucí. Čili takhle to dopadlo. Ten návrh, který aktuálně se teď doprojednává, už myslím, že nabyl stavebně povolení, tak je pak na Vaku Beroun, kdy si to dá do plánu a bude chtít řešit nějakou realizaci. Ale myslím, že nějak u mě se to sladilo a že to hyzdit krajinu a pobuřovat místní obyvatelstvo nebude. Tak posunem se dál. Nějaké poslední třetiny, nebo možná čtvrtiny přednášky. Tady opět z dílny Vaku Boleslavského. Vodojem Krpy, taky menší, z nějakého roku 1900 něco. 2x75 kubíků, tady se mi podařilo dohledat takovou dobovou pohlednici té době, kdy ten vodojem zřejmě nějakou dobu stál. Takže je to ten rok 1900 něco. No a byl to vlastně z okolností vodojem, který byl prvním nějakým startovacím odrazovým mostkem pro vodárny boleslavské. Jak ho rekonstruovat v duchu té nové myšlenky, i když tento lokální vodovod se zdrojem není úplně bezchlorový, ale šlo se do rekonstrukce, protože to vyžadovala v té době. Tento vodovod jsme teda, je nutno podotknout, neprojektovali my, ale jiná projekční kancelář. A je to v podstatě na okraji Intravilánu, hned za cedulí, která oznamuje začátek a konec obce. Posune se nějaké další fotky, jak to teď vypadá. Provedla se z toho taková zajímavá kruhovitá stavba, zvlášť co se týče té provětrávané fasády, těch cihliček, včetně toho předělu. Tak si to opravdu v tom množství a v tom tvaru museli při té stavbě vyhrát a ty cihly opravdu jednu po druhém trochu upravovat, aby to tam správně vypadalo, čili určitě precizní práce. Tyhle fotky jsou staré pár dní, protože jsem jel okolo v rámci nějakých jiných jednání, tak jsem si nadpustil tam zavítat a zpestřit tuhle přednášku touto ukázkou, tak díky tomu, že se to odkládalo, tak máte aspoň nějakou informaci navíc. A je to vlastně 20 let od rekonstrukce, to jsem ještě možná nevypíchl, kdy ten objekt, kromě nějakých běžných ukazatelů toho, že už nějaký ten čas to má, tak nějaké drobné porůstání mechu a jak teče voda na tom, tak vypadá opravdu výborně, v dobrém stavu. Tady ještě pohled další. Zajímavostí je, že ta střecha je trochu atypicky z litého betonu, tak to se nějakým způsobem zachovalo. Tady jdou vidět
ty detaily toho lícového zdiva pro vytrávané fasády, kdy tady vidíte ty štěrbiny. To není, aby se tam mohla uhnízdit zase něco přelétavého, proto se tam taky dávají jakoby síťky do těch mezi prostor, ale aby jedním směrem mohl ten vzduch nějakým způsobem proudit, vstoupit do té konstrukce a naopak při tom vrchu vystoupit a zase nějakým kuminovým efektem to mohla ta konstrukce celá dýchat a být spokojenější. Tak zase typicky přenos dat pomocí rádia, nějaká odvětrávací ještě hlavice. Pěkně nám tam zasvítilo v té době, takže o to ta fotka je líbivější. Tady ještě nějaký pohled na vstup do vodních komor toho vodojemu. Tady vystrojení armaturní komory, opět stav po 20 letech, kdy to vypadá výborně. Součástí armaturní komory je ATS, která po postrku je to horní tlakové pásmo, aby ty tlakové poměry mohly být dostatečné. Tam, kde by to gravitačně nemohlo dotéct tak, jak by mělo, podle příslušné normativy a předpisů. No a tady, jak to myslí vážně provozovatel s tím, jak zabezpečit vstupy do těch vodních komor, protože zase je to nějakým způsobem cholostivá záležitost proti vniku nějakých prachových částí a podobně, čili tady nějaký plastový program dělaný na míru ty vstupy, kdy se to pak otvírá pomalu, teď mě napadlo, když to vidím, jak když se dřív do sklepů dávalo uhlí, tak snad mě se ten příměr nebude ani dokamenovat, ale zajímavé nějakým způsobem to zajištění těch vstupů. Evidentně funguje. No, a teď už se dostala skoro ke konci, kdy, jak jsem začal to měli inteligenci, tak víceméně skončím. A to je nějaká vizuální představivost trochu jiného systému umělé inteligence, která je víc orientovaná na vizuálno. Projekt se jmenuje Midjourney. A jednoduše je to opět v dnešní době zatím volně přístupné na určitý počet generování obrázků. A jak vidíte, takový ten podivný řádek na té druhé části toho textu, tak já se vlastně té umělé inteligence zeptám, co si myslí, když jí zadám, že chci vygenerovat obrázek, který funguje teda anglicky. Předtím ta ukázka té textové formy byla prezentována na českém jazyce, což jsem taky chtěl nějak zmínit, tak to do toho ještě zamotám teď, že se mnou může bavit ta umělá inteligence i česky v dnešní době. Tady jsem teda češtinu neskoušel, ale dal se tam jakoby anglický vstupní data, tak to tam nahážete jak do Achima, když to tak jednoduše řeknu. Když to volně přeložím, tak je to vlastně vodojem, water reservoir, nějaký velký rozměrů, jsem mu chtěl vypíchnout, čili great. A že je pod zemí a na kopci v krajině. Čili spíš to může evokovat nějaké přehradě, dejme tomu, nebo jímání nějakých povrchových vod. Čili nebudu vás dlouho napínat. Co ta umělá inteligence vymyslela, takový pohádkový, jak z Pana prstenu možná, teď když to vidím, obrázek. A opravdu mě to spíš evokovalo nějakou nádrž a jímání z té vodní hladiny, pomocí tady nějaké soustavy potrubí. Nenechte se zmást tím, že to je kdyby vedené nějakým příčným řezem toho terénu, toho jímání. A to bylo dáno tím, z mého pohledu, že to mělo být pod zemí. Čili on chtěl takhle, ta umělá inteligence si to přeložila možná doslova, aby ukázala to, co umí, a viděli jsme to, co je pod zemí, protože jinak by to vidět nebylo. A nebo naopak si mohla říct, když už takhle to vygeneruju, ukážu vám to, mohlo by to být i takhle odhalené. Čili je to taková jako vypadající obrázek opravdu jak z nějakého filmu, ale nějak se začít musí. No. Tady další ukázka, ještě budou, myslím, tři.
Tady se dostáváme spíš, že chci té umělé inteligenci vtlačit názor, že chci opravdu ten vodojem, čili těžko říct, jak to vysvětlit, těch pojmů v té anglickém jazyce je vícero, tak jsem zkusil jakoby pro municipalitu a jako water tank evropského stylu, dokonce jsem mu tam nacpal, že budeme teda v Česku, že by to měl být prefabrikát a zase nějakým způsobem částečně vsazený pod terén na kopci, a aby to byla třeba ta fotka víc realistická, aby to nebyla taková pohádka pro děti z toho. Čili výsledek opět. Tady jde vidět, že ráz té krajiny okolo lehce připomíná na naši jakoby rodnou Kotlinu. Dokonce i zajímavý ten nějaký provozní domeček, nebo jak jsou u některých vodárenských objektů objekty obsluhy a podobně, hrázného. Něco takového tam vecpal. Tenhle strom by tam třeba neměl správně co dělat, a to on samozřejmě neví. Ale jako do té krajiny to docela zapadá, jako vypadá to, nevypadá to úplně tak extrémně uměle. Tak a předposlední je vlastně věžový vodojem, čili tím to bylo definované, že to má být někde jakoby above the city, nad nějakou úrovní, jsem se mu snažil chtěl říct, zase, že to je evropského stylu v Česku a jde vidět, jak tam naspal tu naši takovou typicky, nechci říkat vesnickou, ale nějakého menšího města ráz té krajiny. Věžový vodojem to na první pohled docela vypadá, nebo rozhledna, by se dalo říct. Překvapilo mě, že tady nacpal, když to možná přiblížím. Že tam takhle nacpal nějakou koláž, nebo aby při pohledu na ten vodojem to ještě více zapadalo, tak se snažil tam naspat nějakou jakoby fotorealistickou tapetu na dřík toho vodojemu. Čili taky zajímavé řešení a pohled, jak ta umělá inteligence může zpracovávat ty vstupní data. Opravdu zadáte jednu větu, nejsložitější je vymyslet, jak ji to nadefinovat, ty umělé inteligenci. Jak to má pojmout. Tak a poslední, víceméně to už je taková údoba, co už tady bylo. Tady možná mi napadlo říct mu do přírody ve smyslu nějakého hornatého prostředí. Jinak asi nic jakoby zvláštního. A to je vlastně poslední snímek té umělé inteligence, která na to takhle může pomoct při nějakých vizuálních představách. Tady se ještě jde vidět, si tomu vrátím, jaká snaha začleňovat to do té krajiny a přikresluje si tady stromky na tu fasádu. Třeba je to nějaká popínavka, ani o tom neví, to by tam samozřejmě neměla co dělat. Takže nechci říkat, že ten směr té umělé inteligence by nám měl diktovat, jak tyto krásné stavby vodojemy navrhovat, ale může nám něčem pomoct a je potřeba vzpomínat nějaké základní zákony robotiky a s tím spojené záležitosti, kdy ten člověk musí hrát, ať se děje, co se děje, prim. A mít poslední slovo, aby nás ta umělá inteligence nějak nezačala nepříjemně válcovat. Takže je to v plenkách. Umělá inteligence se obecně projevuje ve všech oblastech i do vodárenství. A je potřeba, aby nám byla dobrým sluhou a ne špatným pánem. Čili to je jakoby víceméně za mě všechno. Ještě nakonec si dovolím jenom takovou reklamu, kdy kdo by se chtěl podílet na projektování těchto zajímavých staveb, a nejen jich, děláme i odpadní vodu, tak rozšiřujeme aktuálně náš projekční tým, kdy my jsme rádi rozšířili jeho zkušenější kolegy. Čili není nic jednoduššího, než nás kontaktovat přímo mě.
A nebo případně zavítá na tyto stránky a dozvíte se něco dalšího. Tak, poslední slide. Děkuji za vaši pozornost. Doufám, že tady nějaké penzum posluchačů zůstalo a že jsem úplně tím svým pojetím trochu odlišným od toho ostatního nesklamal a trochu zaujal. Měl tu být nějaký takový bombónek opravdu z jiného konce pojatý, tak takhle jsem tomu přistoupil. A děkuju za možnost teda tuto prezentaci přednést a dávám zpět slovo do režie, když to takhle. Ano, my moc děkujeme, pane Jiře. Já si myslím, že jste to naopak velice pěkně zabalil celé to téma vodojemů. My končíme ten náš dvou webinářový maraton vodojemů skutečně nabitý informacemi a tohle bylo určitě něco, co jsem doufal, že nám ukážete a naplnilo se to. Myslím si, že tak, jak bude ubývat práce, protože práci budou přebírat roboti, bude stále více potřeba vymýšlet více nové a nové pozice. Já už se těším, že vzniknou pozice hlídače vodojemů. A až půjdu do důchodu, tak doufám, že v takovém pěkném domečku, jak jste ukazoval pod vodojemem, bude možnost se ubytovat a pracovat tam na plný úvazek, protože my vlastně do penze už nepůjdeme, že jo, naše generace se dá říct. Máte jasný, business plán na důchod tím pádem. Tak. Já původně jsem myslel, že budu dělat na čistírně, ale tohle se mě láká ještě o trochu víc, takže díky za to. Ještě máme hodně času do důchodu daleko. Takže vás ještě změní dvakrát. Je to tak. Takže ještě jednou opravdu velké díky. Vážím si toho, že jste byl schopen takhle reagovat promptně na naše neustále přesouvání vaší přednášky a jsme moc rádi, že k tomu došlo. Stejně jako jsem říkal u kolegy, jestli tady teďko není dost lidí, nebojte se toho, protože sledovanost vodárenských čtvrtků ze záznamu je velmi vysoká, takže stejně nějakou stovku shlídnutí určitě nazbíráte. A jako poděkování za to, že jste byl posledním z přednášejících na vodojemech, tak my na naše webové stránky, nebo zejména teda na Facebook a na LinkedIn, rádi dáme inzerát, že hledáte projektanta. Takže ať se třeba někdo z kolegů mi napíše jenom, jak ten text má vypadat, nebo pošlete třeba obrázek, rádi tam ujistíme. To děkuju, to je příjemné překvapení, nebudu se bránit. Fajn. Takže vážení přátelé, uzavíráme téma vodojemů. Samozřejmě nekončíme vysílání vodárenských čtvrtků, čeká nás příští hned 20. dubna. Zatím to vypadá velice slibně, já mohu oznámit, že máme domluveného přednášejícího, kterým je pan docent Jan Pokorný. Pokud jste ho ještě nikdy neviděli nebo neslyšeli přednášet, je to expert na řekněme, na životní prostředí, na ekologii, na takové ty větší výpočty, než jenom někde na jednom místě. A myslím si, že jeho přednáška bude velice zajímavá, doplní ho určitě ještě někdo z dalších hostů. A měli bychom se v té přednášce trošičku z těch technických témat zase přenést pro změnu do té velké přírody nebo velkého prostoru. A budeme se bavit o tom, jestli je důležitější voda nebo oxid uhličitý pro globální oteplování. A budeme samozřejmě mluvit o vodě jako o velice důležité médiu. A už teďko vám můžu říct, že to budou názory, které možná nejsou úplně ty mainstreamové, ale myslím si, že mají hodně co do sebe a určitě bude zajímavé se na tento vodárenský čtvrtek podívat. Takže to byla pozvánka na příště. Já děkuju našim přednášejícím, děkuju vám za to, že jste vydrželi až do konce, děkuji vám za pozornost, děkuji také našim hlavním partnerům, kterými jsou společnosti DHI a Sweco. A jak už jsem říkal, budeme se těšit na viděnou příště a to příště bude 20. dubna. Takže mějte se do té doby moc pěkně a na viděnou.